Ahojte, přátelé ČVUT, my vás vítáme u videokurzu Jak předcházet vyhoření, který pro vás zajistilo vaše kariérní centrum KCčko, se kterým už delší dobu spolupracujeme. Kurzem vás provede Maruška Součková a Honza Kuba. Jsme psychologové ze vzdělávací společnosti Your Solution a tohleto téma je pro nás taková už docela dlouhodobá srdcovka. Oba dva se mu věnujeme a dneska se vám pokusíme k tomu tématu dát jak nějaký nadhled, tak i praktický tipy a doporučení, jak skutečně tomu potenciálnímu syndromu vyhoření předcházet. Tak, Maruško, než se pustíme do tématu, pověz něco o sobě. Ahoj, jsem psycholožka a téma pracovního výkonu a prevence vyhoření mě provází už od dob studií, kdy jsem vždycky měla tendenci kombinovat spoustu činností dohromady. Kromě školy jsem pracovala, později jsem začala podnikat a není úplně náhodou, že jsem se ve svojí diplomce věnovala tématu workoholismu, závislosti na práci, ale taky tomu, jak si udržet entuziastický přístup a zároveň to dělat v rámci zdravýho přístupu k sobě, jak právě nevyhořet a jak hledat ten balanc mezi tím, jakou energii vydávám ze sebe do světa a jakou zase se načerpávám. Myslím, že to je docela aktuální téma dneška, dnešní doby. Doby, kde si asi můžeme říct, že to teda na nás klade značný nároky a vnímám to jako aktuální téma, je super, že KCčko vlastně umožňuje, aby jsme se o takovýmhle podle mě fakt důležitým tématu povídali. Já mám vlastně hodně podobnou zkušenost jako Maruška. Taky jsem vlastně dost dlouhou dobu kloubil školy v mém případě a do toho i podnikání. Teď sice už jako školy nemám, už mám vlastně jenom tu práci, ale jsem si tomu přidal dvě malé děti, takže dohromady určitý balans vydávání energie, práce se stresem, se zátěží, s očekáváním společnosti, s očekáváním, který se na sebe kladu já, tak i tak po letech toho, co se tomu věnujeme, po letech studia a po dalších x letech od studia, je to i stále pro mě opravdu aktuální téma, kterýmu se věnuju. Takže jenom abyste trošku měli vhled do toho, kdo si tady s vámi o tom bude povídat, z jakého titulu nebo z jaký pozice mluvíme. A skutečně to, co bych vlastně potrhnul asi za nás oba je, snažíme se vždycky podávat ty témata prakticky, ale řekl bych, že tohleto je skutečně téma, který je mnohem víc o tom, jak my k tomu přistupujeme, jakou nějakou životní zkušenost jsme si sami načerpali a co zkoušíme v rámci těch jednotlivých věcí sami dělat, co se nám osvědčuje. Takže i to bude ta zpráva pro vás dneska skutečně taková nějaké sdílení věcí, které nám fungují a spíše založí na naší osobní zkušenosti. Neočekávejte nějaký velký teorie, neočekávejte tady výčet nějakých psychologů, kteří se tomu tématu věnovali a její historii. Ne, to tady dneska nebude, dneska to bude fakt o tom, co se nám děje a jak s tím pracovat. No, zároveň platí, do toho vstoupím, že ty principy, které si budeme představovat, tak mají svoje zakotvení v psychologii, mají svoje zakotvení i ve výzkumu a můžete se spolehnout i na tu evidence-based linku, byť tady nebudeme citovat konkrétní výzkumy, tak to, co vám přineseme, tak rozhodně je něco, co je ověřeno na mnoha populacích a nejsou to jenom nějaký jednotlivý zkušenosti, které bychom tady od stolu sypali jako nějaký rady, které máte uplatnit i vy. Děkuji za doplnění. Já jsem to bral za tak samozřejmou věc, že jsem to ani nezmiňoval. A každopádně to by byla chyba. Určitě děkuji, že jsi to zmínila. A můžeme vlastně navázat taky další relativně exaktní věcí, a to jsou výsledky průzkumu mezi vámi, studenty. Toho průzkumu se zúčastnilo skoro 300 lidí. Koukal jsem, opravdu ta účast byla velká, takže ty data, které jsme měli možnost tady navnímat, už si myslím, že vlastně skutečně jsou signifikantní. A ty výsledky byly fakt jednoznační. Ukázalo se, že
stres a vlastně řekněme faktory syndromu vyhoření, ať už uvědomovaný nebo neuvědomovaný, jsou u značné části vás přítomný, jsou tam přítomní každodenně, velice často, někdy i opravdu kontinuálně po dlouhý období. Jenom malá část vás řekla, že tady ty faktory a různý stresory vlastně neprožívá nebo je prožívá jenom málo či výjimečně. Takže je vidět, že jste obklopení těma faktorama a to je vůbec první věc a první důvod se tomu věnovat a tím tématem se zabývat. Zároveň není to o tom, že byste měli jeden stresor. Jo, často je to o tom, že skutečně je to kombinace věcí z práce, je to kombinace věcí ze školy, možná z rodiny, osobního života, jsou to věci, které se týkají jak třeba opravdu objektivních deadlineů, časových tlaků, jsou to subjektivní věci, jako nároky, které se na sebe klademe my sami, jo, jsou to věci, které skutečně nám představují určitý kontinuální zapojení až přetížení, věci, které nám nedovolují si dostatečně odpočinout. A to všechno se kombinuje, to všechno se kumuluje. A co je možná vůbec nejdůležitější věc, a to je ten bod číslo 3, je, že my jsme se vás tam dotazovali, jaký máte vlastně ty strategie a taktiky, jakými s těma faktorama a stresorama pracujete. Vy jste jich vyjmenovali pravda hodně, nicméně, když bychom si je zařadili do nějaký takový dimenze, jako funkční, nefunkční, zdraví, nezdraví, často byly spíše na té rovině těch nezdravých, neudržitelných způsobů dlouhodobě. Na užívání alkoholu, jo, návykové látky, jo, absence spánku, různé věci, které sice oni třeba krátkodobě pomůžou, ale dlouhodobě je nedokážeme držet a dlouhodobě dokonce můžou ještě ten syndrom vyhoření nějakým způsobem podpořit. Takže to je to, co na nás vyplynulo z těch vašich odpovědí a bod 4 a 5 je spíš už skutečně to, čemu se musíme věnovat. A to je prevence syndromu vyhoření a toho rizika, který i část vás si uvědomuje, ale část vás ani ne. To je taky pro nás zajímavé zjištění, že ne každý přesto, že žije třeba v tom stresu a vlastně i reflektuje, že toho je na něj hodně, tak si ne dobře uvědomuje, že už třeba tady ty věci vedou k tomu zvýšenému riziku syndromu vyhoření. A na co chceme taky navázat, a to je ten bod číslo 5, je, že naštěstí se objevovaly i ty zdravé způsoby té prevence a zvládání a techniky, které skutečně můžou pomoct a ty chceme tady dneska pomenovat, chceme se jim pověnovat, aby všichni, co si poslechnete tenhle ten videokurs, tak abyste měli skutečně repertoár a mohli si vybírat z toho, jakým způsobem se toho stresu a jakým způsobem se té prevence toho syndromu vyhoření zhostíte. Aby to nebylo o jedné věci typu jako dusy zaběhat, nebo dám si venku cigárko, ale aby jste měli skutečně větší repertoár, který vám dá tu šanci dlouhodobě, kontinuálně, udržitelně být v nějaký rozumný úrovni, která nehrozí tím nejhorším, což už předvíhám, a to je ten syndrom vyhoření. Doplnila bys něco, Maruško, tady tomu úvodu k těm našim zjištěním? Já myslím, že to bylo dostačující. Bylo to dostačující. Pustíme se do prvního tématu, jenom opravdu krátce. Jsme si propojili vlastně téma emoce a stres, protože to jsou dvě věci, které se asi na nejzásadnějším způsobem podílejí na vzniku syndromu vyhoření. Nedají se vlastně úplně oddělit od tématu syndromu vyhoření. A slíbili jsme, nepůjdeme do žádných teorií, nepůjdeme ani tady hluboce do téma emocí a kde vznikají a proč, a jakou mají funkci a proč nám evoluce dala. Byť jsou to témata důležitý, ale na to máte a možná i budete mít s náma, nebo už jste měli separátní povídání, takže nebudeme to tady suplovat. Ale podíváme se spíš už trošku do praxe. A zkusíme si teď představit, a pojďte s náma, si představit jednoduchou situaci a klidně si zavřete oči a zkuste se do toho vžít. Jo? Skutečně je teď i cíl se dostat do kontaktu i s tou emocí. Proto nadpisu byly emoce a stres. Vidíte obrázek, takový velice neurčitý, ale představme si, že to je nějaká biznisová prezentace, prezentujete týmu výsledky nebo návrh nějakého nového projektu, možná ukazujete, jak se vám podařilo naplnit nějaké cíle a dokázat, že třeba nějaký období bylo efektivní. Jo. Zkuste si, možná se vžijete do nějaké situace, kde jste sami byli třeba relativně nedávno, kdy jste skutečně museli odprezentovat nějaký skupině, ať už více či méně známých lidí něco. A pojďme se teď na chvilku zamyslet na to, jak jste se během toho cítili. Možná ještě předtím
jste přišli do té místnosti, je tam ten flip, je tam ten prezenter, je tam ten počítač a projektor. A jaký ty pocity tím prezentovat skupině lidí, něco, stoupnout si před nima, jo, mluvit jo, na základě nějakých třeba věcí, které jsem si připravil, a čelit otázkám, čelit pohledům, čelit tomu, že možná někdo mi bude věnovat oční kontakt, někdo se tam celou dobu bude koukat do telefonu a bude se něco psát a ani nevím, jestli mě poslouchá nebo neposlouchá. No a zkuste teď se vžít už hypoteticky nebo si rozpomenout na to, jaký ty emoce jste s tím měli spojený. Samozřejmě tady můžu prozradit, to není jedna správná odpověď. Jo? To neočekáváme, že si v hlavě řeknete přesně jednu emoci typu byl jsem nervózní, protože jo, nebo bylo mi to nepříjemný, no, bylo mi to naopak strašně příjemný. Já bych si cítila ty, Maruško, jak ty to máš takhle, když přijdeš třeba do firmy a teď přijde ti tam 80 neznámých lidí a ty jim jdeš právě třeba něco na téma syndrom vyhoření. Tak jaký jsou ty emoce na tom úvodu? Už jsem se tady do toho vžívala. U mě je to určitě nějaká kombinace natěšení z toho, co přijde. Zároveň taky někdy možná na pozadí nějaká vlnka obav z toho, jak to bude probíhat, jestli se nám podaří zvládnout ty témata v tom čase, který máme vymezený, tak, aby to pro ty lidi bylo přínosný, smysluplný. Jestli se nám podaří vybudovat si a udržet důvěrnou atmosféru. Takže je to určitě kombinace vícero pocitů. Někdy se to mísí třeba ještě s překvapením, když ty lidi skutečně dojdou a já se začnu dozvídat o tom, jak to teda mají v té svojí praxi, kolikrát to jsou různé zajímavosti, věci, se kterými se nesetkávám úplně na každodenní bázi. Takže tak. Jsi vyjmenoval těch emocí hodně. Pravděpodobně, poslechne si nás, doufáme, hodně z vás a pravděpodobně ty emoce tam budou různý. Pravděpodobně nebude vždycky jedna, možná, že jedna bude ta dominantní. Můžeme si říct, která to je. Tady jsou takový ty nejčastější, který se můžou objevovat. A oni mají různou polaritu, některý jsou více příjemný, některý méně, některý jsou vyloženě velice nepříjemný. Jo, jako třeba opravdu nějaký strach z toho, to nezvládnu. Chci zakoktávat, ztratím se, znemožním se. Jo. Někdo, teď ten opačný pól, může naopak být úplně jako radostný, až vyhypovaný, jo, super, můžu se předvíst, můžu jako do toho jít. Konečně mám to obecenstvo, který mu to tam můžu poslat a můžu jim tam dát ty informace. Já jsem se na to chystal tady měsíc a teď je ten můj moment, jo, kdy to tam jdu dát. No, někdo může být jako naštvaný, ježiši, zase musím ztrácet čas. S Maruškou pracujeme už opravdu dlouhý roky ve velkých firmách, korporátech, s managementem a to je třeba častá bolest v managementech, jo. Ježiši, zase další meeting, zase ztráta času. Namísto toho, abych mohl dělat tu svoji důležitou významnou práci, tady zlepšovat svět, vytvářet procesy, kódovat nebo něco, zase musím tady někomu něco odprezentovávat. Opravdu ta emoce tam může být až na té úrovni třeba toho vzteku. No, někdy je to spojený třeba s nějakým smutkem, zklamáním, jo? To je namísto toho, abych já si konečně mohl odpočinout nebo něco zase tady musím prostě něco prezentovat, jo? Přijdu o něco, jo? Slavu narozenin, jo, dali jsme to jako příklad, ale ztratím tím vlastně ten čas, ten mě nikdo nenahradí a já to můžu být opravdu reálně smutný. Jo, že mám já tu smůlu, že zase se musím tady tomu věnovat. Jo, skutečně můžeš od smutku až po takový třeba až zoufalství. Jo, zase teď ten náboj, ta síla toho náboje, toho emocionálního, může být různá. Dokonce můžu být až jako znechucený, nebo můžu prožívat fakt pocity nějaký jako mizérie, jo, který už třeba i hraničejí s tím, že to cítím na té, řekněme, fyziologické rovině. To znamená, je mi špatně od žaludku, trpím nějakým nechutenstvím a podobně, nebo se pak musím přejíst, aby jsem to zvládnul. Se každý na to máme ty reakce silně individuální. Co je pro nás tady v té fázi zajímavé, je, že rozhodně to máme tak, každý z nás tu emoci a tu dominantní emoci bude mít jinou. Určitě to není tak, že by se dalo říct, že na začátku, kdy jdeme něco prezentovat týmu, ať už známých nebo neznámých lidí, tak všichni prožíváme strach a potom, když se nám to daří, tak z toho máme radost. Takhle jednoduchý to v tom světě není. A skutečně na jednu a tu samou situaci, jakoby na tu jednu objektivní realitu, každý z nás má úplně jinou, jakoby tu subjektivní emocionální reakci.
A to nás vede k jednomu, řekněme možná jako prvnímu takovému důležitému bodu, který bych si dovolil potrhnout. No? Nebo kdybyste si dělali poznámky, tak řekl bych, tohle je první bod, který má smysl si poznačit. A tady z toho dnešního povídání se ho odníst a skutečně o něm přemýšlet je, že ona to typicky není ta situace jako taková, která vyvolává tu naší emocionální reakci nebo tu naší reakci jakkoliv. Protože teď jsme si předvedli, že každý z nás na jednu a tu situaci může mít úplně obrácenou emoci. Od radosti po smutek, jo, od nějakého nadšení po znechucení. Opravdu můžeme vlastně být jako relativně v extrému z takový jednoduchý situace, jako je jít něco někam odprezentovat. Nebo třeba další taková typická situace, na kterou máme hodně rozdílné reakce, třeba zavolat na neznámý číslo. Jo, můžeme si uvědomit, tak někdy je to pro někoho je to v pohodě a každodenní součást a vůbec ani žádnou emoci, někde tady jako ani se mu nerozbuší srdce, no a někdo se musí opravdu jako poctivě připravovat a sbírat vlastně třeba tu odvahu na to, aby zavolal na neznámý číslo. Jo, máme skutečně ty reakce dost odlišné. A to se potom samozřejmě silně promítá do toho, jakým způsobem ty stresové situace zvládáme, jak se nám kumulují a jakým způsobem to vlastně říme, napomáhá zvyšovat to riziko toho potenciálního syndromu vyhoření. A jestli vlastně jedna věc je, tady long story short, kterou já bych tohleto vám zkusil prodat, je opravdu přemýšlet nad tím, co se mnou ty situace dělají, protože často to není jenom o té situaci jako takovým, někdy ani nemám třeba tu možnost té situace úplně odejít, ale vždycky mám možnost se té situaci nějak postavit. I na té emocionální rovině. No, to je na mě. Tam vždycky mám nějakou šanci do toho promluvit. Vždycky tam můžu minimálně co kontrolovat. Nemám třeba pod kontrolou to, jestli kolegové mi budou dávat smysluplné otázky nebo ne. Jestli se mě šéf bude snažit na něčem nachytat nebo ne. To pod kontrolou nemám. Ale vždycky mám pod kontrolou to, jestli to ustojím více či méně v klidu. Jestli si ty věci vezmu osobně nebo jestli si je vezmu věcně. To jsou věci, které pod kontrolou mám. A to jsou věci, které má smysl se věnovat a oni se v dlouhodobém horizontu se i podílí na tom, aby si snižoval tu řekněme stresovou zátěž a riziko syndromu vyhoření. Klidně, Maruško, mě doplň, protože vnímám, že jsem teď měl dlouhý monolog. Já ráda doplním. I na tom slajdu si můžete všimnout, že u každé té emoce je nějaká myšlenka, která běží na pozadí. Samozřejmě těch myšlenek tam zase může být celá řada. Co je důležitý, že v praxi ten mechanismus funguje tak, že my tu situaci nějakým způsobem vyhodnotíme, tam samozřejmě zapojíme svoje životní zkušenosti, svůj způsob nahlížení na věci, svoje hodnoty a na základě toho, jak tu situaci hodnotíme, jak si ji interpretujeme, tak pak s tím souvisí ten prožitek. A to znamená, že když tu situaci budu interpretovat jinak, tak taky ten prožitek bude jiný. Můžete si každý uvědomit ve svém životě vlastní situaci, na který vidíte, že i sami u sebe jste mohli udělat progres, že třeba před x lety vás ta situace nenechávala v klidu, cítili jste se rozhození, byly tam třeba nějaký ty nepříjemné, nelibý emoce, potřeba se té situaci vyhnout a možná, že po nějakým zkoušení, opakování, vystavování se té situaci. Najednou už dneska zjišťujete, že vás to vlastně nechává v klidu, mávnete nad tím rukou a řeknete si, je, to je ale zajímavý, že před x lety jsem to tak prožívala, když dneska vlastně už jsem jinde a už mě to nechává v klidu. Což je zase krásný doklad toho, že ta situace sama o sobě nenese ten náboj. My sice jsme zvyklí říkat těm situacím, že to jsou ty stresory, ty stresující faktory, ale zároveň je vidět, že my tam hrajeme velmi klíčovou roli v tom, jestli opravdu ten stres vznikne a v jaký míře vznikne. Přesně tak. Já jsem to třeba prožíval takhle s tím telefonováním, možná ještě někdy na vejšce, pak jsem měl brigádu v call centru a to samozřejmě byl takový trénink, že potom i to prožívání a dneska, když mi volá neznámý číslo, nemám zavolat naspát, tak skutečně můžu říct, že jako prožitek emocionální během toho prakticky žádný nemám. A když se rozpomenu, jak jsem to měl před 10, možná 15 lety, rozhodně bych nemohl tohleto říct. Zároveň, jo, a je to taky věc, kterou si možná můžeme tady říct relativně otevřeně, často to není věc na týden nebo na měsíc.
často skutečně je to dlouhodobá kontinuální práce. Nechci říkat, že vždycky na 10 nebo 15 let, to určitě ne, ale není to věc krátkodobá, je to věc skutečně celoživotní perspektivy, ale čím dřív na ní začneme pracovat, čím dřív si ty věci začneme uvědomovat, popisovat si je a dělat třeba nějaký kroky směrem k tomu, aby jsme se v nich cítili líp a nějakým způsobem jsme je zvládali třeba jinak. Já zatím nutně to ani nemusí být třeba jako o tolik líp nebo dokonale, to není ten cíl, ale třeba jenom jako jinak, tak už tím děláme v dlouhodobém horizontu pro sebe dost dobrý věci, nebo dost si můžeme pomoct tak, aby jednou na starý kolena jsme skutečně jako třeba se vyhli nějakým problémům, který se syndromem vyhoření můžou souviset. I na mladý kolena. I na mladý kolena, jo, jenže na mladý kolena často si říká, my to vydržíme a musíme, kousneme se, jo. Někdy třeba chceme a skutečně jako cítíme tu vnitřní motivaci, jsme zapálený a vlastně ani tu související třeba nálož si tolik neuvědomujeme, nebo jí opravdu i cíleně, ať už uvědomovaně, nebo i třeba nevědomně jí tak jako strkáme stranou a děláme si, neuvědomujeme, v jakým třeba presu jsme, jo, protože prostě musíme, protože nemůžeme zastavit, nemůžeme zpomalit, jo. Takže i na mladý kolena to samozřejmě s postupujícími lety je to náročnější a náročnější. Takže tady v tom slajdu, kde ten pán už z té situace utíká, protože už je toho na něj moc, tak radši se rozhodl vzít ty schody a zdrhnout, tak je dobrý si uvědomit, a je to první takový velký takeaway, je, že navzdory té situace, ať je jakákoliv, tak to naše prožívání záleží právě na tom, jak my si tu situaci interpretujeme. No, pokud otázky od kolegů si interpretuju jako provokace, to, že mě chtějí dostat, no, chtějí se mi vysmát před ostatníma, nebo pokud je vnímám jako jejich zájem a to, že mě chtějí pochopit a věnují mi pozornost, samozřejmě tady ty dva světy v té samé situaci budou mít diametrálně odlišný dopad na to, jakým způsobem celou tu situaci budu prožívat. Tak to je jedno z těch poselství, který jsme chtěli dát a kterým jsme chtěli propojit téma, řekněme, jako zvládání situací na té emocionální rovině a syndromu vyhoření, že ty situace skutečně, ty faktory nejdou úplně od sebe oddělit, jsou to věci skutečně propojený. Tak, Maruško, tady to je tvůj strašně oblíbený slide. Proč? Tak to, co jsme se tady snažili komplikovaně vysvětlit, na tom příkladu a možná vám k tomu běží v hlavě vlastní situace, tak my si můžeme takhle jednoduše znázornit pomocí uvědomění toho, že ona sice existuje nějaká sféra zájmu, to znamená to, jak my bychom si přáli, aby svět fungoval, to, jak my si přejeme, aby k nám přistupovali druzí lidé, šéfové v práci, kolegové, rodina, přátelé. To je všechno sféra zájmu, to, co by se nám líbilo, říkáme si kolikrát, kdyby jenom ten dotyčnej, jo, třeba slevil tady z toho nároku, který mně připadá, že už je úplně neuměrně zatěžující k ničemu, nebo kdyby ta druhá strana, jo, sama udělala nějaký vstřícný krok. A vlastně zasekáváme se na tom, že dokud ty okolnosti nebudou podle našeho, tak my vlastně se trváváme v té nespokojenosti, která pak plodí frustraci a pak to vede právě třeba i k těm neúplně prospěšným způsobům zvládání toho akutního stresu. No ale vedle toho je tady sféra vlivu a to je poměrně menší oblast. Možná, že kdybychom chtěli být úplně přesní a reflektovat reálný svět, takže by to byla jenom taková maličká tečka v celém tom vesmíru těch našich zájmů. Nicméně ta tečka má pro nás ten vlastně zásadní význam v tom, že to jsou věci, které já skutečně mám pod kontrolou, respektive můžu na ně svým přičiněním opravdu působit tak, abych dosáhla přiměřeného výsledku. A ty jediné věci, které spadají do té naší sféry vlivu, tak je to právě to, jak se chováme navenek, jak reagujeme na tu situaci, to, co je vidět na povrchu. Je to to, jak tu situaci prožíváme. Byť se vám to může zdát, že to prožívání není úplně otázka volby, ale je to ta sféra vlivu a před chvílí jsme mluvili o tom, jak ten vliv tam můžeme uplatňovat.
A je to právě potom ta třetí nejhlubší rovina toho, jak o těch situacích přemýšlíme, jak o nich uvažujeme, jaký zaujímáme postoj, jaký máme vnitřní přesvědčení, což je právě to jádro, ten zdroj potom pro to emoční prožívání, který se pak zase odráží navenek do toho našeho chování. To právě potom ten rozdíl v tom, jestli třeba na tu prezentaci přijdu s úsměvem v uvolnění a v natěšeném očekávání, co přijde, anebo jestli tam přijdu vyklepaná, spruzená a už dopředu s nějakým negativním scénářem. A my kolikrát děláme tu chybu, že se až příliš orientujeme na tu sféru zájmu, co by měli dělat ti druzí. Opakovaně vynakládáme snahu, snažíme se různě vysvětlovat, poučovat, vychovávat druhý lidi, nebo si stěžujeme, zůstáváme v roli oběti, kdy vlastně poukazujeme na to, jak moc špatný ty okolnosti jsou a že my chudáci toho musíme strpět, což nás stojí další energii a hlavně to nepřináší efektivní zužitkování té energie, protože asi, jak sami víte, tak jako měnit okolnosti je někdy až téměř nemožný, respektive ten vliv se tam může promítnout velmi pozvolna, nepatrně. A teďka to neznamená, že máme úplně rezignovat, ale důležitý je, že pokud chceme pracovat s tou naší energií efektivně, tak abychom časem nevyhořeli, tak my můžeme primárně investovat do té sféry vlivu. To znamená zase se vracet k tomu, kde tady vlastně já končím v té situaci. Co je to, co můžu skutečně ovlivnit, když už v té situaci jsem, když už třeba jsem se rozhodla, že tu prezentaci podstoupím. Bude pro mě prospěšnější držet si dál ten postoj, že jsem oběť okolností a musím to tady vytrpět, nebo pro mě bude prospěšnější zkusit si v tom najít nějaký svůj smysl a třeba najednou zjistím, že se v tom i cítím jinak. A my vlastně vás teďka dál budeme provázet tou sférou vlivu a budeme se dívat na to, co můžeme sami pro sebe udělat, abychom se cítili v situaci, ať už jakákoliv, lépe, abychom měli větší možnost si volit zdravější způsoby zvládání a abychom nebyli závislí na tom, jestli ty okolnosti se zlepší z našeho pohledu k lepšímu nebo ne, ale abychom si to dokázali co možná nejvíc zařídit zevnitř. Protože si můžeme přiznat, že ty okolnosti asi ve většině případů nebudou stoprocentně optimální. Málo kdy máme skutečně tu sféru zájmu tak optimální, že by se tam nedalo nic vylepšit. A skutečně je to o tom fokusu na sebe, určitým obrácením toho zrcadla směrem k sobě a začít investovat energii do toho, co já můžu ovlivnit, co já můžu změnit, jak já se k tomu můžu postavit, co já můžu přestat dělat, co naopak můžu dělat víc, kam já můžu skutečně konstruktivně vložit tu svoji životní snahu a vůli, aby jsem se v něčem třeba cítil líp, nebo něco fungovalo líp a jsem z toho měl potom větší radost. To je samozřejmě věc, která je v celoživotní perspektivě mnohem zdravější než kumulovaná frustrace z toho, že ty podmínky zase nejsou takový, někdo zase se nezachoval podle toho, jak jsem chtěl, někdo zase nesplnil to v té kvalitě, jak já jsem chtěl a já jsem z toho agresivní, frustrovaný a ve finále vyhořelej. Tak jo? Takže už jsme si udělali takový skutečně intro k tomu, těm faktorům a k tomu, co vlastně teoreticky může vést k tomu syndromu vyhoření, není to zdaleka vyčerpávající, to by bylo asi jenom na semestr povídání, kdybychom jenom měli zkusit vystihnout, co všechno ten syndrom vyhoření může podporovat, ale skutečně snažili jsme se zafokusovat se na to nejdůležitější a na to, co věříme a i z naší životní zkušenosti a praxe vyplývá, že to je to, čím často si my sami tu cestu komplikujeme. A pojďme se teď podívat na téma už stresu a syndromu vyhoření jako něčemu, co se nás každodenně týká a i z průzkumu se jednoznačně ukázalo, že i vás se to každodenně týká a to už je něco, co skutečně pomyslně přidává to volume k tomu syndromu vyhoření a to je taky něco, s čím musíme pracovat, pokud chceme tu intenzitu toho, jak si přidáváme to riziko zase snížit. Tady možná jenom skutečně takový jako rychlej úvod k tomu,
se o tématu stresu jste pravděpodobně to hodně slyšeli. My se nepůjdeme do tématu stresu nějak hluboce a nebudeme si tady teď vysvětlovat jeho evoluční podstatu a to, proč nám ho příroda nadělila. Jo, nadělila nám ho, je to nějaký mechanismus přežití, který vlastně potřebujeme. On zároveň má i ty pozitivní atributy, on nás do nějaký míry stimuluje, pomáhá nám vlastně podat ten výkon. Pomáhá nám samozřejmě i přežít, když na to přijde, ale to většinou není to, co by se nás ve škole nebo práci týkalo, ale vlastně zprostředkování nám pomáhá dodat třeba ten špičkový výkon, být v takovým tom, jako řekněme, ideálně pozitivním, ale někdy takovým tom negativním stavu toho napětí, vlastně stres, napětí je skoro synonymum, který pomůže k tomu, aby jsme ten výkon podali, co je relativně problematický a tím si myslím, že můžeme i téma stresu uzavřít, je, že on na ta stresová reakce, tak jak ji ta příroda vymyslela, ona byla vynalezená proto, aby trvala ideálně pár minut maximálně, možná i pár sekund, kdy jsme prostě utekli tomu stresoru. V historii to tak bylo. Člověk neseděl prostě u stolu u počítače hodiny a nelámal si hlavu nad nějakým stresorem. Jste vyběh na vás šavlouzubej tygr, vy jste se s ním buď poprali, nebo jste mu utekli a bylo po situaci. Jo? V dnešní době to už takhle není. A právě to kumulování toho stresu je to, co vede k syndromu vyhoření. To je skutečně ta věc, která v historii lidstva neexistovala, tam prostě se ten stres kumulovat prakticky nemohl, protože pominul buď tím, že jste ten boj vyhráli a stresor skončil, nebo se ten boj prohráli a stresor taky skončil, jakkoliv to teď zní tvrdě. V dnešní době to máme jiný. A skutečně musíme se tomu i postavit, té účelnosti, té stresové reakce, musíme o tom takhle přemýšlet, protože to je to, co se největší měrou podílí na syndromu vyhoření. A tady je náš další oblíbený slajdík, náš další oblíbený graf, a to je takzvaná křivka stresu, Maruško. Co nám křivka stresu říká? Mm-hmm. Tak vidíme tady vztah mezi úrovní mírou stresu a mezi naší výkonností, mezi tím, jak fungujeme, kdy vlastně na začátku v tom modrém spektru tam těch nároků, požadavků, stresorů na nás nepůsobí příliš velké množství, ještě tam máme rezervy a zároveň ten náš výkon v tu chvíli ještě není na vrcholu, je to taková pohodička, víme, že bychom ještě mohli zabrat. A teprve v momentě, kdy těch požadavků přibývá, tak my se posouváme postupně směrem nahoru do takového toho žlutého pásma, kde v podstatě můžeme fungovat celkem optimálně. Dochází tam právě k tomu, že ten stres nás stimuluje a my to využíváme k tomu, abychom podali maximální výkon. No, pokud fungujeme dlouhodobě v tom žlutém nebo modrém spektru, kde vlastně střídáme odpočinek a to pracovní zapojení, tak je to dlouhodobě udržitelná, zdravá strategie a v podstatě není co řešit. Problém nastává v momentě, kdy se dostáváme do toho vrcholu a snažíme se ten maximální výkon udržovat v podstatě permanentně. Chybí tam ten návrat do té zóny toho odpočinku, toho poklesu stresu a narážíme už na únavu, přičemž ta únava zase je to nějaký signál těla, který to s náma myslí dobře. Ona nás vlastně vyzývá k tomu, abychom si odpočinuli. To, že ji pociťujeme, to, že jsme v kontaktu s tím, jak se cítíme, tak nás má vlastně vést k tomu, abychom nějak upravili to svoje chování. Jenže my ho často upravujeme způsobem, který se vlastně snaží přebít ty příznaky. To znamená, že místo toho, abychom se třeba zasadili o to, abychom si šli dřív lehnout, víc se vyspali nebo nějakým jiným způsobem se odpoutali od té práce, tak my kolikrát tu únavu přebíjíme, ať už různými stimulanty, kofeinem nebo zkrátka se držíme třeba u toho počítače, i když už nám hlava padá, i když už jsme unavení, ale snažíme se to nějak dotáhnout, dojet. Kolikrát to je provázený pocitem, že přece bych měla tohleto překonat, že to musím zvládnout, že unava je něco nežádoucího, co by nás akorát zdržovalo. A tak se zkrátka udržujeme dál v tom stavu, kdy ze sebe chceme vymačkat ten nejvyšší výkon.
Jenže v reálu, protože už dochází k nerovnováze mezi tou vydanou energií a mezi tou přijatou energií, tak se dostáváme pak do toho růžového pásma, kde už objektivně dochází i k poklesu té výkonnosti. Už nám trvá delší dobu, než zvládneme úkol, který jsme dřív zvládli za kratší dobu. Začínají se objevovat chyby, ať už z nepozornosti, z nějakého špatného roztěkaného soustředění. Zároveň už nám to míň myslí, jo, takže některý třeba složitější, zapeklitější problémy, který zase dřív bychom na to spíš přišli, tak teď najednou se s tím delší dobu trápíme, což zase ještě přispívá k tomu, že se nám ta únava kumuluje. No a dostáváme se už z toho kopečka dolů na cestí, který tam pak vidíte úplně vpravo, že končí už tím pozvukách zhroucením, vyhořením, kdy už jsme se totálně vyčerpali z těch svých energetických zásob i rezerv, a už to tělo nemá zkrátka z čeho brát. Mě napadá, ty jsi říkala, když jsme na tý modrý a žlutý a tak jako oscilujeme, jo, klídeček, pak je nějaký vypětí, třeba zkouškový období nebo nějaká sezóna z práci, jo, připravu, nějaký závěr roku, jo, mám skutečně nějaký ten, takže tam je to vypětí, dostanu se možná ten vrchol tomu jako opravdu tomu píku, pak zase jako jdu naspátek a odpočinu si, protože mi pak zase čeká třeba pohodovější období, tak to je v pohodě a s tím se dá kontinuálně dlouhodobě fungovat. Řekněme, že když se potom teda dostávám už i do toho červeného a vracím se maximálně k tomu žlutýmu, ale spíš se pohybuju opravdu v tom nezdravém, neudržitelném pásmu, tak stačí mi pak nějaký jako víkend na odpočinek, nebo už je to tam náročnější? Užitečná otázka. Dochází k tomu, že abychom opravdu zachovali tu rovnováhu, tak čím víc se přečerpáváme, čím víc se přepínáme, tím víc potom vzniká ten takzvaný energetický dluh a tím pádem tím delší dobu my se potřebujeme pohybovat zase v tom pásmu, kde je ten relax, ten odpočinek. To znamená, že pokud už se nacházím tady v růžové nebo červené, tak já to pak potřebuju o to víc kompenzovat zase tou modrou a opravdu, když jsem to přehnala s tím výdejem, s tou prací, tak to potřebuju v uvozovkách přehnat i s tím odpočinkem, aby se to v tom dlouhodobém horizontu vyrovnalo. A my zase kolikrát trpíme tím, že máme výčitky svědomí, nebo že si říkáme dobrý, tak už nejsem v červený, už to není úplně na pokraji sil, už jsem jenom v růžový, to už zvládnu, na to jsem zvyklej, zachrání to další kafe. A vlastně snažíme se to držet co možná nejvíc vpravo, když to teďka zjednoduším, i bez ohledu na to, že by nám v tu chvíli o to víc prospělo se držet úplně na té opačné straně toho spektra. Proto taky není náhodou, že se ukázalo, že optimální dílka dovolený je 3 týdny, což si málo kdo z nás dopřává, opravdu 3 týdny v kuse, bez pracovních záležitostí, bez vyřizování telefonátů. Někdo možná řeknete, ale co když je to pro někoho zábava, ale i přesto jo, je potřeba opravdu se oprostit někdy od těch povinností, úplně se odpoutat, aby došlo k té obnově sil, nejenom fyzických, ale i té mentální stránky. Takže je potřeba to vyrovnávat. Pak dává smysl, jak občas čteme, že nějaký úspěšný americký manažer jel na půl roku do Tibetu někde se zavřít do kláštera nebo úplně změnil na chvilku profesi a šel například někam pomáhat a číst do domovů důchodců a podobně. Jo, to je asi součást toho, kdy tak dlouho jsem v té červené zóně, že opravdu musím udělat nějaký razantní krok a na chvilku úplně vypnout ty stresory, které se mě každý den dotýkaly, a skutečně dlouhodobě jim nečelit. Tady ještě poukážu na jedno riziko. Pokud to opravdu hodně přeženeme a nacházíme se v té červené zóně už blízko tomu totálnímu vyčerpání, tak se taky může stát, že pak nás v uvozovkách nezachrání ani stejně dlouhá doba pobytu v té málo vytížené zóně, ale může se stát, že najednou budeme potřebovat tu energii dočerpávat ještě násobně víc času. Že už jsme to tak přepískli, že zase třeba ani ten půl rok stačit nemusí a to už je pak opravdu projev toho syndromu vyhoření, kdy je řada profesionálů, kteří v podstatě byli nuceni opustit tu svoji profesi třeba i na léta,
nebo desetiletí, nebo taky už prakticky navždy, už nebyli schopni se ani k tomu vrátit, protože už v jejich těle, mozku vznikla tak silná averze vůči tomu, co jim to vlastně způsobilo, respektive čemu sami se vystavovali, čemu šli naproti, že už zkrátka v rámci sebezáchovy jejich organismu už jim to, znova ten organismus nechtěl dovolit. Napadá mě vlastně trošku odstrašující případ z mýho okolí, spolužečka, kamarádka mojí mámy, dlouholetá, která po vysoké škole nastoupila na nějaké místo do nějaké korporace, kde kariérně rostla až úplně na vrchol, v boardu prezidentka společnosti, lítala po světě, vlastně kariérně extrémně úspěšná žena, kariérně úspěšná do momentu, kdy se probudila najednou na jednotce intenzivní péče. Nechápala, jak se tam vůbec dostala. Stala se tam, protože udeřil skutečně syndrom vyhoření, nebylo to něčím jiným. Opravdu kolaps, skolabovala natolik, že už se do práce nemohla vrátit a pak až do důchodu dělala to, že si založila vlastně jako svoji maličkou firmičku a jezdila fotit děti do školek. A to je skutečně jako příklad z mýho okolí, kdy už, přesně jak to teď Maruška popisovala, už vlastně nebylo v psychických ani ve fyzických silách té dotyčné, aby se vrátila do toho presu, do toho světa, tý jako toho vysokého biznesu, mezinárodních vyjednávání a toho, že dívne každý den byla prostě někde přelítala a podobně, jo, což samozřejmě kladlo extrémní nároky a extrémní stres. Takže takhle je to možná trošku extrémní případ, teď jsem se na něj vzpomněl a je to určitě něco, co dokazuje, jak a deklaruje, jak moc vlastně závažný ve finále ten stav, ten, který tady máme jako na konci toho té křivky, může být, že to skutečně není jenom o tom, že už jako třeba nejsem jenom schopný jako vylít z postele a musím si dát volno. Jo, to není. To je možná ještě někde na začátku té červené zóny. Jo, ten konec vypadá skutečně ještě jako o dost, řekl bych, jako dramatičtěji. No. A doplním. Ten konec může vypadat taky jako smrt z přepracování, když jsme teda u těch extrémů, můžete si najít termín karoši, používaný v Japonsku a dozvíte se různý další konkrétní případové studie, jak k tomu může dojít. Tak, teď doufám, že jsme vás nepozbudili k tomu, abyste to vypnuli, to video, ale naopak, že jsme vás pozbudili k tomu, abyste si řekli sakra, že to jako není úplně dobrá věc, to bych minimálně měl nebo měla nosit na paměti a tím způsobem aspoň aktivně tu a tam proti tomu nějak zakročit. Teď si myslím, že je přesně ten vhodný moment si vlastně trošku popsat, co to ten syndrom vyhoření je, protože my se někdy setkáváme s tím, že to je vnímáno, kdyby to byla nějaká nemoc. Jo, syndrom, on se tak jmenuje syndrom, jo. A ona nás to možná i trošku vede, tak jako k tomu, jak kdyby to skutečně bylo něco, čím se jako můžeme nakazit a pak se to projeví a projeví se to jako nějaký syndrom, projeví se nějakýma symptomama a pak se to teda jako musí léčit. A on to tak úplně není, že jo. Marušku, jak to vlastně, co to je ten syndrom vyhoření? No, je to vlastně kombinace několika se prolínajících rovin projevů, který můžou mít různou míru, různou intenzitu a mění se, postupně se zintenzivňují v čase. Co je pro nás důležitý uvědomit si, že tam jsou složky jak toho těla, ta tělesná složka, opravdu to vyčerpání na úrovni té neustupující únavy, kde už nestačí postupně ty běžné relaxační aktivity. Jo, na začátku by mi stačilo mít 2 hodiny večer volno, pak jsem ve stavu, že už mi nestačí ani víkend, pak jsem ve stavu, že už se necítím odpočatě ani po týdenní dovolený a takhle postupně se nám to prohlubuje. Pak je tam ta rovina psychická, že čím dál tím méně se v té situaci cítím pohodlně, komfortně, dobře, začínám cítit i třeba nějaký projevy úzkosti, jeho úzkost zase odvozený od toho, že vlastně jsem v úzkých, že jako kdybych měla pocit, že ono se mi to nějak děje a já vlastně z toho nemůžu vystoupit ven, jak se říká, takový to jako vystoupit z rozjetýho vlaku, že to vlastně pořádně nejde. Jo, kolikrát máme už úplně zúžený tunelový vidění a ještě když jsme na té cestě k tomu vyhoření, tak máme pocit, že jako já bych to sice chtěla nějak zastavit, ale že už není jak, že už vlak jede, už prostě musím,
jo, dodělat teď všechny ty nároky, jo, musím to zvládnout, musím to překonat, musím co nejvíc se snažit a zároveň tím, když na sebe klademe tady to musím, tak se vlastně dostáváme do místa, ze kterého není úniku. Jo, cítíme se, jako kdyby jsme byli zahnaní do rohu. No a logicky s tím potom souvisí ještě ta sociální rovina mezilidská, kdy najednou se začínáme čím dál tím víc distancovat od lidí, protože už vnímáme každou tu interakci jako ohrožující. Co zas po mně bude chtít? Co zase bude mít, jo, na mě za nějaké otázky, požadavky? No, už se tomu chceme vyhnout. Dřív nás třeba bavilo naplňovat ty potřeby, které jsme vnímali, že druzí lidé mají, chtěli jsme být ti užiteční, chtěli jsme přispět světu a teď najednou se začínáme vzdalovat. Zase je to nějaký způsob sebezáchovy. Vede k tomu teda opravdu to dlouhodobé upozorňování vlastních potřeb, ať už, že ty potřeby vůbec nevnímáme, že jsme se od nich natolik odkrojili, aby nás nezdržovalo, jo, nějaká únava nebo potřeba mít nějaký kontakt s přáteli, nedělat třeba jenom tu práci, tak jsme se o tom mohli odříznout, no, snažit se vlastně zaujmout postoj, že se bez toho obejdeme. Spánek je pro slabý, já něco vydržím, něco zvládnu. Nebo že ty potřeby někde tam na pozadí ještě vnímáme, ale vlastně nedáváme tu váhu. Jo, vnímáme to tak, že ten výkon je víc. Takže tímhle způsobem to potom postupně plyne kontinuálně, až teda případně do toho úplně finálního stavu, totálního vyčerpání po všech těch stránkách. Mm-hmm. A proč to vlastně vzniká, ten syndrom vyhoření? Jako proč něco takového, jako to tělo, si vypěstovalo za ty roky toho, co lidská existence tady na té planetě je, proč vlastně jako takový mechanismus má v repertoáru? Jak už asi tušíte vy, kdo se díváte i na slajdy, tak syndrom vyhoření je zároveň sebezáchovný mechanismus. To je vlastně obrana toho našeho organismu proti tomu neustálému přetěžování. Kdy na začátku tam právě, jak už jsme viděli na tom předchozím schématu, přicházejí nějaké známky třeba té únavy, ale pokud my je ignorujeme, snažíme se to zkrátka urvat, tak tomu tělu nezbývá nic jiného, než nás informovat nějak silnějc. No tak na jemné známky únavy jsme nereagovali, no tak nám toto tělo dá najevo ještě jinak a začne to právě dělat i na té úrovni psychický, jo? Na tom, že najednou cítíme třeba odpor k těm lidem, cítíme odpor ke kolegům v práci, ke klientům. Jo? Předtím to pro nás byli ti konkrétní klienti, kteří mají svoje individuální potřeby. Teď najednou to jsou pro nás nějaký anonymní jenom zdroje stresu a úzkosti, který vnímáme jako někoho, kdo nás obtěžuje, otravuje. Už je vnímáme jenom jako takový zbytečný vlastně, zbytečnou zátěž, od který bychom se radši odkrojili. Takže je to obrana toho těla i té psychiky proti tomu, abychom se nadále těm faktorům, který k tomu přispívají, vystavovali. A úplně stejně jako fyzická bolest, tak i na úrovni té psychiky je to vlastně informace. Informace, hele, takhle to není vyhovující, není to prospěšný, není to udržitelný, něco změň. Dělej něco jinak. Že? Je to vlastně stejný princip, jako když prostě šáhnu na rozpálenou plotnu, typicky aspoň každému se nám to v dětském věku stalo, a dostali jsme rychlou zpětnou vazbu o tom, že to není úplně dobře tohle to dělat. A je vlastně docela zajímavý, že na té, řekněme, víc fyziologické rovině, když je to typu šáhnu na něco horkého, tak docela rychle pochopím, že ta bolest vede k tomu, že bych to neměl opakovat. Že to není něco, co je žádoucí, a ten mechanismus, ten obraný mechanismus té bolesti, tam zafunguje docela dobře. Tady v té oblasti víceméně psychický, to očividně pro nás, pro lidi, není tak jednoduchý to dekodovat, že nám to tělo ty signály vysílá a že to funguje na úplně stejném principu a říká nám, hele, tohle to nedělej, to neopakuj, to není pro tebe dobrý, to ti ubližuje, to ti škodí, to tě zraňuje, byť ne na té fyzické rovině, na té psychické, na té duševní. A
My opravdu často, a teď nechci říkat, že to je jako vina nás, jako teď každého jednotlivého z nás, co jsme tady, musím my jako společnost i dost aktivně, bohužel dost aktivně, tak jak prostě společnost funguje už od našeho dětství, od školek, škol, základky, střední, nás učí tyhle ty signály pomíjet. Přesně učí nás je upozaďovat, učí nás je nevnímat, jo, učí nás, aby jsme jim nedávali tu důležitost a bohužel teď každý máme tu určitou rezilienci, každý z nás má nějakou odolnost, ať už tu fyzickou nebo tu psychickou a bohužel to, jak je nastavená naše společnost, nás dost testuje. A tyhle ty hranice toho, co my sneseme, často ať už jsou to, ať už je to škola, nebo jsou to korporace, nebo je to prostě obecný tlak společnosti. To může být někdy i tlak tradic. Jo? Nechci tady zabíhat do nějakých otázek historie nebo náboženství, ale on se týká i se rodiny. Jo? To, co se třeba tradičně v rodině dělá a nedělá, může vyvolávat tak extrémní tlak, že nakonec třeba i to může vést dlouhodobým horizontu k syndromu vyhoření třeba v té oblasti rodinný péče o děti. Jo? Třeba pro mě taky velký téma, byť dneska ho tady nechci propašovávat, ale i vás se může týkat už teď nebo třeba v budoucnosti. Takže i tam se tenhle ten mechanismus úplně stejně projevuje. A to nejlepší, co pro to můžeme udělat, a když bych teď chtěl říct druhá taková věc, kterou potrhnout, kterou si zapsat, kterou si z toho dneška odníst, je skutečně nastavit ten radar, zvýšit tu citlivost tady na ty signály, na to, kdy mi to tělo říká, hele, už ne, jo, a říká mi to jemnějš a trošku méně jemně a silnějš a zesiluje, nenechat to dojít do toho, že nejenom to tělo fakt už tak moc volá o pomoc a ta duše s ním, že to končí třeba tím nějakým totálním jako výpadkem, zhroucením, neschopností vstát z postele, nějakýma fyzickýma, somatickýma problémama, nechutenství, přejídání a podobně, jo, což jsou už skutečně jako opravdu velký varovný signály, kde pak už nestačí ten víkend na ten oddech. A vlastně v psychosomatické medicíně je jedno takové hezké pravidlo, který se extrémně silně pojí, ano, vlastně přímo spojený i se syndromem vyhoření a je to podle mě docela zajímavé uvědomění, myslím, že jeho autorem je Jan Hnízdil, ale možná ho spíš jen popularizoval, možná ani není autor, ale on často říká, kdo si neudělá čas na odpočinek, musí si udělat čas na nemoc. Stejně to není o tom, že to můžeme urvat, stejně nemůžeme do nekonečna, stejně nelze, jako nejsme stroje. No a to, že někdo říká, já nemám na to, abych si hodinu odpočinul, no, tak je možný, že tohle to sice ano, párkrát se nějaký hodiny ušetří odpočinku, ale neušetří se potom ten výpadek do té nemoci. To, že potom bude muset si třeba poležet. K tomu doplním, že zase se nám tady ještě vynořuje to téma sféra zájmu a sféra vlivu, že přesně ta všímavost, o který teďka Honza mluvil, všímat si těch signálů, tak to je to, co já mám ve své sféře vlivu. To je to, co já můžu pro sebe udělat. Jo, to, že na mě okolí tlačí, to, že zaměstnavatel má nějaký KPIčka, to, že se rozbíhá nový projekt, to, že jsem podepsal smlouvu, že budu pracovat pro tu firmu od do, to jsou všechno nějaké okolnosti, kterým my jsme se nějakým způsobem zavázali, třeba je to něco, co nás obklopuje, jsme toho součástí, ale pořád můžeme ještě využít tu svoji sféru vlivu a všímat si, co to s náma dělá, jak nám v tom je a nakolik chceme, aby tyhle ty okolnosti se nás dotýkaly, nakolik si jim chceme vystavovat, anebo taky ne. Mm-hmm. Ty faktory, ty okolnosti a ty signály, tady teď máte před sebou na tom slajdu, je tam asi 10-11, klidně si tady v té fázi dejte pauzu na to video a podívejte se jenom na ty jednotlivé body, na ty odrážky a všechny se pročtěte. No, nebudeme teď tady číst nahlas, myslím, že by to bylo zbytečné, to zvládnete krásně každý z vás. A zkuste si udělat skutečně takový upřímný self-assessment toho, který třeba ty body už se vás skutečně týkají. Kolikrát si odpovíte takovýto jednoznačný ano, fakt tam už vlastně jsem, a nebo ucítíte, no jako už skoro jako ano, už jsem na té cestě. A kolikrát si řeknete, uf, tohle to se mě netýká, tady mám jako jednoznačný ne.
A zkuste si to sečíst, podívejte se na nějaký poměr. No, můžeme si říct, že každý ten jednotlivý bod, na který odpovíte to ano, tak to už je signifikantní faktor, který k syndromu vyhoření přispívá. Pokud tady z těch 11 si odpovíte třeba 5krát jednoznačně ano a o pár bodíků si tam ještě nebudete úplně jistí, jestli náhodou už tam taky jako, jste se na nějakou cestu nevypravili, potom si myslím, že už by to měl být jednoznačně varovný signál a opravdu jasná indicie. Indicie je možná ještě slabý slovo, skutečně by to měla být spíš možná jako výzva k akci. Opravdu jako silná výzva k akci, jako teď je potřeba už někde otočit. Teď je potřeba už něco dělat jinak. Jo, pokud je to tak, že u jedné, dvou odrážek si řeknete jo, asi jo, tak potom je to možná ještě relativně v pohodě a spíš sledujte a využívejte tady ty indicie k tomu, abyste si dokázali dobře vnímat, asesovat, vyhodnocovat, jestli třeba se to v nějakým dalším životním období dramaticky nemění, teď zejména teda do té červené sféry. Pokud se to mění směrem do té zelené, tak je to super a můžete si jenom říkat, jako jo, jsem na správné cestě a tu udržovat. Já jenom upřesním, těch bodů bylo 14. 14, děkuju. Jo. Nespočítal jsem to takhle na dálku. Moje brýle mi to neumožňují. A vlastně s těma bodama souvisí i ty projevy, které jsou další dobrá indicie. Těch projevů je hodně, já je tady postupně takhle naklikám a na některý z těch projevů vás upozorním. To jsou věci, které se nás typicky týkají, když už jsme to přehnali, když se nám už nahromadilo několik z těch 14, ale je samozřejmě v praxi mnohem, mnohem víc, asi tisíce různých indicí, který buď si zaznamenáme nebo přehlídneme. A pak to taky už můžeme pozorovat skutečně na sobě, případně na okolí, pokud je to taky téma, že třeba chcete pomoct někomu jinému, aby nespadnul do té opravdu už nebezpečné fáze syndromu vyhoření, tak tohle to jsou věci, které se nás taky týkají. Jo, pak můžeme třeba začít vnímat, že když jsme měli s naším okolím větší trpělivost a už nemáme. Maruška to naznačoval. To se třeba týká někdy těch pomáhajících profesí nebo obecně profesí, které chtějí opravdu jako udělat to dobro do toho světa, něco změnit, něco vylepšit, vymyslet něco, nějaký zlepšovák, který opravdu pomůže na tom světě dělat něco líp a máme do toho to nadšení. A když najednou to nadšení už tam není a naopak už je to pro nás spíš otrava, ty lidi nás štvou a najednou jako vybuchujeme. Když to před rokem dvěma se nám to nestávalo a byli jsme ty kleďasové, co vždycky všechno pěkně zvládli, tak to už je jaký silná indicie. To už znamená, že se něco děje. To znamená, že ta psychika už se pere s nějakým náporem, který už nedokáže zvládat třeba nějakýma konstruktivníma způsobama a jde vlastně do takových těch jako destruktivních způsobů. Jo. Tam jsme samozřejmě mohli vyjmenovat i víc, jo. To jsou pak takový ty pasivně agresivní způsoby, jo, nebo vyhýbání se už třeba i těm jako nepříjemnostem, typu na tu prezentaci ani nejdu, jo, dám se radši si kdej. No, už je taky vlastně, je třeba technika, kterou pokud se přistihnu, že už jsem poslední roky několikrát jako aktivně využil, tak už bych přemýšlel o tom, jako, co je v pozadí. No, zvýšená nemocnost, jo, pokud cítíte na tom těle a jste s tím tělem v kontaktu, je to dobrý signál. Někdo z nás bohužel s tím tělem už jako v kontaktu není a třeba i ty fyzické různé problémy, ať už jsou to bolesti hlavy, bolesti žaludku, můžou to být exémy, můžou to být afty, opary, můžou to být problémy s dechem, jo, různý další mírnější či i závažnější psychosomatický faktory, tak přehlížíme, děláme, že prostě nejsou a prostě hold, jako máme smůlu, jsme zase nemocní. A zase je otázka, je to o tom, že máme smůlu, že jsme zase nemocní, a nebo je to třeba o tom, že dlouhodobě přehlížíme nějakou vyčerpanost, nějakou i přetížení, jo, zahlcení podnětama, zahlcení povinnostma, zahlcení deadlinama, jo, dlouhodobý přetížování bez možnosti skutečně se vypnout. Fakt se jako zrestartovat. No. A pak přesně už dochází k tomu, co jsme pomenovali, natužívám ty stimulanty a skutečně jako snažím se to urvat i za cenu nějakého prostě nervového zroucení a snížení chuti k životu a zájmu o sex, třeba o věci, které mě dřív bavily, o koníčky, které jsem dřív měl, naplňovaly mě a dneska najednou dělám, jak kdyby ty koníčky jsem v tom životě ani neměl a jak kdyby byly něco, co se mýho života netýkají. Takže to je něco, co
co si můžete pozorovat a zároveň, pokud ještě nepozorujete, je to jedině dobře a můžete to vnímat i jako zase ta cesta té prevence je taky cesta tomu vyhnout se těm nepříjemným dopadům, typu, jako třeba tam nahoře uvádíme, ty vztahové problémy. Často ta dlouhodobá akumulovaná frustrace, ten stres, se kterým nepracujeme, to přetížení nás potom vede k tomu, že hůře zvládáme i jednoduchý mezilidský situace doma s partnerem, s partnerkou, manželem, manželkou, v práci s kolegama, jo, vůči dětem, a jo, jsme potom prostě vznětlivější a samozřejmě to nám nepomáhá. A my se pak dostáváme i do takového kolotoče, do takového jako řetězce docela vlastně jako negativních vlastně jako faktorů, který se vzájemně udržujou. Jo. Já jsem frustrovaný z té práce, z toho stresu, teď jako si to prostě kazím doma tím, že jsem prostě výbušnej, teď se mi jako kazí ten vztah, takže já to zázemí doma, který by mě za normální okolností mělo nabíjet a mělo by mě zazdrojovávat, jak se tomu psychologii říká, tak to přestává fungovat. A o to víc, o to hůř, já vlastně chodím horším nastavení do té práce, protože to není jenom o tom, že si mám toho takhle nad hlavu a jsou tam ty deadline, jsou tam ty povinnosti. Je tam třeba to očekávání, které jsem si já na sebe nastavil, že to tam budu zvládat, že to tam urobu, že tam dodám ty věci, ke kterým jsem se zavázal. Jsou tam ty věci, na které já jsem říkal ano. Možná ne, třeba úplně uváženě. A teď ještě ani to domácí prostředí mi třeba jako neposkytuje ten emocionální support, který bych potřeboval k tomu, abych to zvládal. A tím se dostávám do spirály, ze který je někdy jako fakt těžký vystoupit. A určitě to není o tom, že se jenom jako na víkend si řekneme s manželkou, a tak teď se vykašli na práci a pojdeme na procházku. No, to už není to, co často stačí. Doplnila bych něco, Maruško, tady k těm červeným dlaždičkám, který by nás měli odradit od toho podceňování těch signálů. Já bych ještě vypíchla, ty jsi to trochu zmínil, tu pasivní agresi, že to může být často taky ulpívání v sarkazmu, ironii. Jo, to samozřejmě neznamená, že nemůžu někdy použít sarkastickou poznámku nebo si něco takového pomyslet, že by to hnedka znamenalo, že vyhořívám. Ale pokud u sebe vidím, že se mi to děje čím dál tím častěji a že i situace, věci, lidi, který jsem dřív vnímala s nějakou vážností, tak najednou tam začíná být spíš takový jako despekt, jo, začnu vlastně to zhazovat, začne se tam objevovat takový cynismus, tak zase to už je známka toho, že já se vlastně od toho distancuju vnitřně, že mám potřebu se nějakým způsobem odpoutat, že už mě to natolik vysává ty vztahy a zase můžou to být i klienti, kolegové, šéfové, může to být doma, že už zase jenom v zájmu toho, abych se ze sebe sejmula to břímě, že zase po mně něco budou chtít a zase budu muset nějakým způsobem vyhovět, tak vlastně máme tam tu tendenci to zhazovat, dělat si z toho tak jakože srandu, abychom si tím pro sebe vnitřně omluvili, že tomu už nedáváme tu péči, tu pozornost, kterou jsme třeba dávali dřív, nebo kterou by ta druhá strana ocenila. To tak. A tady jedna z důležitých věcí, když už teda se bavíme o syndromu vyhoření, o faktorech, to, co mu přispívá, jak vypadá ta křivka toho, kde se můžeme pozorovat, jak můžeme asesovat to, kde se nacházíme, tak je tady ještě jeden pohled, takový řekněme procesní pohled na syndrom vyhoření, který vede tady ke čtyřech postupných schůdcích, ty schůdky jsou teda směrem dolů, jo, od lepšího k horšímu. A na co chceme upozornit je, a je to i věc, která se ukázala v těch datech od vás, v tom výzkumu, průzkumu, v té výsledcí toho průzkumu, kdy jenom 1/3 z vás říkala, že věří, že syndromem vyhoření jsou vlastně jako více ohrožení takový ty nadšení motivovaní pracovníci. A to je přesně pravda. A chceme to fakt potrhnout a zdůraznit. Zase se říká takový chytrý řečení, nemůže vyhořet ten, kdo nehořel. Kdo nebyl zapálen pro tu svoji práci. Jako pokud to máte na háku a jste s tím úplně v čilu, pravděpodobně syndrom vyhoření není to, co by vás bezprostředně ohrožovalo. Pokud jste ale ty, kteří mají to nadšení, to zapálení, chtějí měnit ten svět k lepšímu, chtějí pomáhat, chtějí zachraňovat tu planetu Zemi, nebo chtějí pomáhat lidem, chtějí léčit, jo, typicky se to týká třeba i doktorů a pomáhajících profesí, tak tam to ohrožení je největší. Tam pak hrozí, že skrz třeba nějakou nepřízeň okolí, skrz to, že ty naše očekávání nikdy nejsou naplněný, jo, to, ta sféra toho zájmu, jak jsme si ji nakreslili, není vlastně
100% souladu s tím, jak bychom to chtěli, jestli to okolí se nechová, tak jak se třeba nás ani tolik neoceňuje finančně nebo nefinančně, nemáme takovou třeba vážnost v tom okolí a tolik nám to nedávají najevo, takže si uvědomují, kolik dobrýho toho děláme. A to nás najednou jednoduše může posouvat směrem té stagnaci, když se začneme říkat, ty jako mám to vůbec zapotřebí vlastně, já se tady snažím, já se můžu roztrhnout pro ty ostatní. Já pro ně dělám vlastně víc, než oni pro mě. Jo, to je blbý. Až k nějaký opravdu jako frustraci, kdy jsem natolik už jako v rámci právě té stagnace těch myšlenek už jsem natolik to jako vyčerpaný, že už převažují spíš ty negativní pocity, jo, z toho zneuznání a naštvání, až třeba i agrese právě vůči tomu okolí, až nakonec upadnu do nějaký apatie, kdy třeba ani nejsem schopný do té práce dojít. No, radši si vám tam sick day, jo, nebo už opravdu jako tam se dojdu, ale už nejsem ani schopný pořádně plnit ty svoje úkoly. Nedokážu si představit. Na začátku jsme si dali příklad s tou prezentací, jo, a tady ta modrá, ten poslední stupínek, já už si vlastně ani nedokážu představit, že bych před ty lidi měl jít a něco jim říkat. No, tak moc je už to třeba psychicky špatně. Takže poselství, long story short, tady toho slajdu je hlavně si uvědomit, že čím víc jsme na začátku byli velice zapálení, tím pravděpodobněji jsme v té ohrožené skupině a o to víc bychom se tomu tématu měli proaktivně věnovat. A často máme tu zkušenost, že ti, který tohleto téma aktivně zajímá, tak větší pravděpodobností jsou ty, kteří jsou právě ti zapálení. Jo, ty, kteří skutečně mají ten zájem, jo, i třeba ten seberozvoj a to ambice. Už je zase učit a tu ambici, přesně tak. Takže zvláště vy, teď co nás, ano, vy, co nás teď posloucháte, tak spozorněte. Teď se už pomalu dostaneme k tomu asi pravděpodobně nejpodstatnějšímu. Jo, jsme si popsali, co se nás vlastně dotýká a už se přesuneme k tomu, co s tím dělat. Než se tomu přesuneme úplně stoprocentně, tak tady je jeden, já bych to nazval elephant in the room, jo, je tady opravdu věc, která je potřeba pojmenovat a která je extrémně užitečná, když si ji dokážeme zvědomit a připustit v rámci prevence a práce se stresem a prevence syndromu vyhoření, a to je, co mě definuje. A jestli to, a my jsme to naťukli, jestli ty požadavky té dnešní společnosti a zejména ten tlak na ten výkon je přímo úměrou ta moje hodnota, kterou v té společnosti mám. Jestli to, jak jsem výkonej, značí tu hodnotu, kterou mám. Často to vypadá, ať už je to na úrovni školy, střední, vysoký, ať už je to v práci, že tam mezi tím je jasný rovnítko. A my jsme přesvědčení, že je zdravý si uvědomit, že tam to rovnítko není. Že můj výkon není moje hodnota. A moje hodnota je typicky odvozená od jiných věcí. A možná vám teď běží v hlavě, počkej, ale čo vlastně? Jestli vám taková otázka vystala na mysli, tak je to dobře. To je zdravá otázka. A možná může být jeden z drobných úkolů po tom, co si doposloucháte tady ten onlineový workshop, se nad tím zamyslet a říct si kurně, jako jo, je fakt, já jako asi tady jako třeba buším do toho výkonu, jo, deadliney stíhám, projekty, jo, jedu jednu věc za druhou, jo, možná kloubím školu, práci, kariéru, jo, nebo kariéru, rodinu a vlastně jako to všechno je nějaký jako výkon a skrz to, jak dobře to zvládám, tak vlastně si říkám, jak jsem jako dobrý a jak jsem efektivní, mám z toho radost, taky mám dobrý time management a díky tomu jsem vlastně jako ten schopnej. Tak jestli tam není ještě něco navíc a my doufáme, že ano, a možná dokonce ty ostatní věci by měly mít třeba i vyšší prioritu, vyšší patro v tom, než ten výkon. Byť zase nebudeme úplně extrémisti v tom, že žijeme hod ve společnosti, která ten výkon po nás chce a samozřejmě vždycky tam bude nějakou roli hrát. Je otázka, jestli hraje tu roli určující. Jak to vnímáš, Maruška? No, já chci doplnit, že tohle to se hodně týká třeba taky startupové kultury, kde si můžete všimnout, že to na nás, pokud se pohybujete v tomhletom prostředí, tak zase vyvíjí velký tlak a je tam v podstatě nevyřešený ten předpoklad, jako kdyby to tak bylo. Že skutečně vlastně automaticky přejímáme, aniž bychom to třeba nějak zpochybňovali, to, že ta naše hodnota je vlastně to, co my přinášíme tomu světu, ten výkon, ta produkce, ta efektivita, ta inovativnost, že to je vlastně jako to ono, v čem to spočívá.
No a potom je vlastně velmi snadný se dostávat dlouhodobě do stavu, kdy máme pocit, že ta naše hodnota není dostatečná. Vlastně pořád ještě nejsem dost. Pořád je tady někdo úspěšnější, pořád tady někdo získal větší investici, má víc klientů, líp se prosadil s tím svým inovativním řešením a to pořád máme různý měřítka, dneska hodně ty finanční měřítka, kterými nějakým způsobem posuzujeme úspěšnost, neúspěšnost firem, startupů, jednotlivců. A mně přijde hodně zásadní vůbec tohleto si zase zvědomit, jenom si to třeba uvědomit nemusíme hnedka to celé zahodit, spláchnout, tvářit se, že se nás to netýká, protože už je to v nás kolikrát tak zakořeněný od malička, že může být jako náročný se toho zbavit. A pokud celá naše identita doteďka stála na tom, že podáváme ty výkony, tak může být náročný najednou si jako ze dne na den říct, jo, tak moje identita tím definovaná není, je to v pohodě, ale může to být zase velmi pozvolný proces všímat si toho, jak v různých situacích, které na mě kladou ty nároky, tak jak já si je přebírám. Zase ta sféra vlivu. To, že se něco ode mě očekává, ještě nemusí nutně znamenat, že já to přijmu za svý. To, že někdo posuzuje moji hodnotu podle mýho výkonu, neznamená, že moje hodnota je daná tím mým výkonem. Já se zase můžu všimnout toho, kde tam je ta moje sféra vlivu, kde já to vlastně automaticky přebírám, nalepuju na sebe ty očekávání a sama si je pak dál na sebe kladu. A nebo si můžu říct, to je zajímavý, doteďka jsem měla tendenci to takhle automaticky na sebe brát, budu to nějakou dobu pozorovat, budu si všímat, jak v těch výkonových situacích, jak vlastně vnitřně to tam mám s tím svým postojem sám k sobě. A jenom tím, že si toho budu všímat, tak najednou si můžu začít vytvářet v hlavě prostor pro to, abych si uvědomovala, že to tak možná úplně není. Je možná vlastně i bez výkonu, i kdybych teďka měsíc ani neudělala čárku, nenapsala ani písmenko kódu, nevyprodukovala žádnou hodnotu, že to vlastně neznamená, že budu za ten měsíc horší člověk, který má menší právo na život a fungování v naší společnosti. No, že vlastně to neznamená, že bych si sama sebe měla míň vážit. Zase můžete namítnout, no jo, ale jako rodiče by si mě míň vážili, kolegové by se mě míň vážili a td. Ale zase já to nemusím automaticky přejmout jako tu jedinou realitu, jako jedinou pravdu pro sebe. Takže můžete to zkusit pozorovat, jenom si toho všímat, kdy vám naskočí taková ta myšlenka, když tohle neudělám, tak to znamená, že jsem neschopná, nekompetentní, nedost. Jo, a nemusím té myšlence uvěřit, můžu si všimnout, že mý mozek vyprodukoval na základě mojí zkušenosti a můžu přemýšlet o tom, že to třeba taky je ještě jinak a že nějaká moje lidskost může převažovat nad tím, co jsem zrovna vyprodukovala, nebo ne. Takže je to nebezpečný v obou dvou těch směrech, ať už, že se mi daří být výkonná a díky tomu si připadám, že tu hodnotu mám, že pak jsem velmi zranitelná, když ten výkon najednou poklesává dolů. A nebo stejně tak je to nebezpečný, když se mi ten výkon ani nedaří a já si z toho odvozuju, že teda nejsem dostatečná. No, proto tady opravdu škrtáme to rovnítko a chceme vás nabádat, nějak pobídnout k tomu tohleto rozporovat. Bohužel to okolí, často ať už bližší nebo vzdálenější, nás tady v tom nevědomně samozřejmě podporuje. Jo, v tom, že ten výkon je prostě to, co je fakt integrální součástí té naší hodnoty. A když tam není, tak vlastně nám to jsou schopni třeba i dát docela najevo. Jo, možná někdo teď si vybavuje to nějaký situace ze školy nebo z rodiny. Jo, a je to zajímavé a taky často si uvědomuju z dětství, jak byl prostě naprostý standard, kdy člověk přines na vysvědčení nebo z nějak těžký písemky domů jedničku. To se neprobíhá. A když už přines dvojku, tak už se to probíralo. Už tady ty drobnosti nám vlastně furt tak nějakým způsobem, ať už jako podprahově bych to nazval, ukazují, jak vlastně moc je součást toho našeho já, ten výkon.
Dokonce vlastně, když je dobrý, tak se většinou to ani moc nekomentuje, protože to je ten standard, ta jednička se prostě přinese a to je jako OK. Ale když je to dvojka, trojka, tak pak najednou, jako čím to je? Čím to je? Jako, jak ty jsi selhal? Jako, co jsi neuměl dostatečně? No, nespomínám si, že by se mě někdo rodiče zeptali, hele, čím to je sněl jedničku tady z toho? A čím to je, že ti tady ta oblast tak dobře jde? Jako? Otázku jsem nedostal. Byla by to dobrá otázka. Nedostal jsem ji. Můžeme si ji v dospělosti dávat my sami. Nikdo jiný to za nás neudělá, přátelé. A pojďme uzavřít vlastně takovýto téma obecnější toho syndromu vyhoření, to, jak probíhá, jakým způsobem se podílí na tom našem já, jak my mu vlastně umožňujeme tu cestu k tomu vzniku. Jo? Co bych vlastně asi chtěl říct a potrhnout k tomu tématu, jak už jsem mi naznačil, to není jako nemoc, která se nám stane. Jo, to není jako okolnost, která jako přijde najednou z ničeho nic. Jo. To je fakt něco, čemu my kontinuálně a dlouhodobě otevíráme dveře a ono to postupně začíná jako přicházet, začíná se projevovat tím vyčerpáním, tím odcizením, až třeba to můžeme pozorovat tomu poklesu té výkonnosti, což jsou různý aspekty syndromu vyhoření, které typicky jsou přítomný a skutečně není to něco, co by se najednou stalo, je to něco, čemu my postupně otevíráme tu možnost, aby se to projevilo a dáváme tomu vlastně tu zelenou a říkáme jako, hele, tady máš všechny potřebný nástroje k tomu, aby si se u mě projevil v plný síle a dřív nebo později se to stane. A s tím my potřebujeme něco dělat. Takže to, co je ten náš nepřítel v uvozovkách, schválně jsme to tady v té prezentaci pojeli jako trošku bojovně, jo, už víme, kdo je ten nepřítel a teď už vlastně jenom potřebujeme ty strategie toho boje proti tomu našemu nepříteli, aby jsme opravdu mohli kontinuálně, dlouhodobě, udržitelně být funkční a produktivní a úspěšní a výkonní, ale tam potrhuji to slovíčko udržitelně. A, takže pojďme do toho, pojďme na ty strategie. A, ta možná vlastně vůbec první a nejdůležitější věc, teď by zase využil toho připomenutí, jestli si něco poznačit, jestli něco zaznamenat, tak je to tohle. My tam za chvilku se budeme bavit o dalších strategiích. Jo. Nabídneme vám jich možná i 10, my jsme taky několik teď pomenovali v průběhu toho našeho povídání, takže spousta těch věcí, které fungují v rámci té prevence a toho, řekněme, snižování toho rizika už tady pomenována byla, ale jestli je jako jedna fakt velká, zároveň přehlížená věc, tak je to ta všímavost k tomu našemu vnitřnímu světu, těm našim potřebám, k tomu, co dlouhodobě upozadňujeme, těm zdrojům, který nás možná historicky nabíjeli, dávali nám prostě tu pevnou půdu pod nohama a my je teď nemáme. To je věc, kterou za nás nikdo neudělá, to je věc, kterou se zároveň nemusíme učit. To není technika, kterou teď musíte natrénovávat, to není něco, na co byste potřebovali absolvovat další workshop, to je fakt něco, co chce jenom naší vůli a pozornost. Zaměřit se na ty naše potřeby a upřímně, otevřeně a jasně si pojmenovat, kde já sám ty svoje potřeby nějakým způsobem odkládám, nebo dokonce ignoruju, anebo na nich přímo parazituju v tom, že jdu úplně jako proti nim. Jo, mám potřebu si fakt o víkend odpočinout a teď někdo mě s něčím napíše nějaký požadavek a já automaticky mu řeknu, jo, jasně, udělám a jdu proti té svý přirozené potřebě a vlastně jako sám sebe tím vlastně dávám do pozadí a říkám tomu mýmu já, ale mě na tobě nezáleží. No, což je přesně ten impuls, který to moje já potom bude chtít jako silnějš a silnějš připomínat a říkat, hele, ale jako mělo by ti záležet, jo. Věnuj tomu tu pozornost. Takže jestli existuje jedna věc, není to ani úplně technika, ale jestli jedna věc, která vám může pomoct, která vás může nasměřovat tím správným směrem, tak to je a ta všímavost k potřebám. Ale není to ta jediná, pověz, prosím. Když už si jich všimnu, tak je důležitý opravdu tam mít ten respekt k té potřebě a to přijetí té potřeby, že je legitimní a to, že tu potřebu mám, zase neznamená, že jsem horší, že jsem míň výkonná, to je hrozný, ostatní lidi nemají ve stejné situaci, potřebu si odpočinout, já jediná, jo, asi je se mnou něco špatně. Jo, zase my kolikrát právě tu potřebu někde na pozadí vnímáme,
ale nerespektujeme jí, potlačujeme jí právě z toho přesvědčení, že neměla bych přece mít takové potřeby. Měla bych přece vydržet to dělat 3 hodiny v kuse. Ne mít pauzu po každý hodině čumění do počítače. Jo? Nebo měl bych přece vydržet ten zápřah práce, studium, protože mám kolem sebe lidi, kteří to taky takhle mají. To je vlastně ten důvod, co nám brání všímat si těch potřeb a brát je vážně. Zase to naše přesvědčení, že ty potřeby jsou něco, co nás vlastně zdržuje, otravuje, co by bylo lepší, kdyby jsme ani neměli, protože přece ten výkon, ten by se nám lépe podávalo bez těch potřeb, kdyby jsme byli víc jako roboti, než jako lidi. Takže je to zase o nějakém přijetí toho, že ta potřeba nesnižuje moji hodnotu, nedělá ze mě horšího člověka, můžu mít klidně úplně jiné potřeby, než mají jiný lidi a je to v pořádku. Děkuju za doplnění a to nás vlastně i vede k tomu, jak pak s tím pracovat, kdy si najednou uvědomím, že nějakou tu potřebu na to zvolnění nebo na tu změnu vlastně mám. A k tomu nám můžou pomoct strategie. Tím se zase dostáváme zpětně k tomu, co jste nám zmiňovali v tom dotazníkovém šetření, kdy jste nám tam vyjmenovávali ty strategie, které máte, které fungují, ať už jste si uvědomovali, že jsou třeba ty jako dlouhodobě udržitelné, nebo ty, které třeba dlouhodobě úplně udržitelné nejsou. My se teď na ně zaměříme a než půjdeme, upozorníme vás na pár těch zajímavějších a třeba který jsou skutečně jako doporučení hodný, tak k tomu chci dát jen takový rámec a to doslova. My můžeme tu práci v rámci té prevence syndromu vyhoření rozdělit vlastně do takových 4 segmentů. Jo. Jsou strategie zaměřené na emoce, těma začneme, to jsou takový skutečně trošku, který mají nás za cíl od toho stresu odvést a pomoct nám třeba trošku jako relaxovat, ať už je to tady a teď, nebo dlouhodobě. A pak jsou strategie zaměřené na problém, na tu věc jako takovou. Samozřejmě ideálně kombinace. A jak ty strategie zaměřené na emoce, tak ty strategie zaměřené na ten problém jsou jak ty, řekněme, pozitivní, to znamená ty dlouhodobě udržitelný, tak jsou to ty negativní, což jsou dlouhodobě neudržitelný. Třeba strategie zaměřená na emoce z těch negativních je třeba ten alkohol, cigarety, jiný návykový látky. Oni nám pomůžou, oni nám tu emoci třeba na chvilku oddálí, nebo ji dokonce pomůžou nějak jako přerámovat, jo, jsme tak frustrovaní, tak si dáme to cígo, nebo si prostě dáme pár skleniček, panáčka a ono nás to uvolní. Z té frustrace, z té nepříjemné emoce si třeba navodíme nějakou příjemnou. Nicméně to je skutečně technika nebo strategie, kterou tady máme potřebu říct, že dlouhodobě není úplně dobrá. Jo? Byť její největší nebezpečí právě tkví v tom, že ona nám může krátkodobě pomoct. Kdyby to tak nebylo, tak alkohol a cigarety nejsou tak úspěšný a účinný artikly biznesový. Jo? Ono prostě to, že oni mají ten krátkodobý efekt, tak to je to, co vlastně na nich zvyšuje tu závislost a zvyšuje to tu tendenci je opakovat a přidávat, protože mozek si potom na ní vytváří tu rezistenci. Dobrý je, že i tady na ty emoce, přesně na to, co pak máme někdy chuť si dát toho panáka, jo? Nebo jít si ven na to cígo, nebo nedej bože na nějakou horší návykovou látku, a to doufáme, že naši teď tady posluchači úplně nejsou asi tím typickým uživatelem, budem doufat, a můžeme je nahradit i jinýma věcma. Jo, počínaje tím úplně nejjednodušším, jako je třeba dech, a teď skutečně nemyslíme jenom jako takový ten mělký dech tady nahoře, jenom do těch ramen, ale skutečně ten hluboký, do té bránice, nebo jak se říká to dýchání, do toho čtverce, kdy je delší ten výdech, než nádech, takže se nadechneme a dlouze, pomalu, soustředěně vydechujeme. To je něco, co je vlastně přímá prevence proti stresu. To je vlastně protilék, to je takový protijed proti stresu, který přímo na fyziologické rovině pomáhá snižovat tu intenzitu té stresové reakce. Takže typicky bavili jsme se o prezentacích, bavili jsme se o takových jako vlastně těch situací, které jsou potenciálně nepříjemné, vystupujeme z té komfortní zóny, tak to je ta nejlepší věc, kterou tady a teď můžeme udělat. Byť ano, když by to byla ta jediná, kterou asi dlouhodobě budeme dělat, tak nás to možná ještě tomu syndromu vyhoření úplně neobrání. Co myslíš, Maruško?
Já doplním tady k tomu slajdu, že my teď nebudeme procházet úplně položku po položce. My jsme spíš měli potřebu, aby tady padly ty možnosti, abyste si mohli případně už dohledat dál. Jo? Takže třeba, když tady je ten autogenní trénink, tak určitě doporučujeme na YouTube různý videa, kde můžete najít průvodce. Jo? Všechny ty další oblasti ani nečekáme, že by teďka to pro vás bylo nějaký jako objevný, jo? Jako to jsem nevěděl. Spíš je to takový znova jako utvrzení, že tohle to jsou ty evidence-based metody, které opravdu fungují. A je vlastně škoda, i když se to zdá třeba úplně banální, jo, to dýchání, že my je kolikrát přehlížíme, nevidíme a zase jsme nastaveni na to, že přece jo, to musí být nějaká nová inovativní metoda proti stresu a pak to teprve jako bude mě stát za to využívat. Ale v tomhletom zrovna platí, že když budeme i konzervativnější a vlastně budeme se držet toho, co je opravdu prověřený, že funguje, tak ve finále, i kdyby absolutně nic jiného jsme neaplikovali, tak i ten obyčejný dech, to, že se v té stresové situaci snažíme o to, aby výdech byl delší než nádech, tak vlastně pro spoustu momentů v tu chvíli postačí, tak na to, abychom našli ten svůj vnitřní klid. Takže není potřeba tady úplně jako vymýšlet něco speciálního. Zase se setkáváme v praxi s tím, že mnohem větší zádrhel je v tom, že my si to nedopřejeme. Jo, my sice víme, že by nám pomohlo si na chvíli zameditovat. My víme, že by nám pomohla fyzická aktivita. Víme, že nám může pomoct to dýchání. Ale my to neděláme zase z důvodu, že už se tam vyskytují ty pocity viny, nedostatečnosti. Neměl bych trávit tolik času relaxem. No. Nezasloužím si tak dlouho být v přírodě na procházce, protože přece mě tady čeká ještě spousta práce. Jo. Oddalujeme to. Zase tady je to otázka toho rozhodnutí. Toho, jestli já v tu chvíli všimla jsem si, že mám potřebu jít na procházku na čerstvý vzduch a respektuju tu potřebu natolik, že opravdu teď v rámci toho svého time managementu třeba i nějakou tu výkonnostní aktivitu hold, zkrátka uberu, škrtnu, nebo dlouhodobě dělám něco pro to, abych toho měla míň, vypustím, abych si vytvořila ten prostor pro tu sebepéči. To mi vlastně přijde jako, že je ten kámen úrazu, protože jinak, když by tady ty techniky měly sloužit jenom jako záplaty, pořád bych si nechávala stejné množství zátěže, pořád bych na sebe kladla ty požadavky, pořád budu odvozovat svoji hodnotu od výkonu. A ještě nad rámec toho si řeknu, že ještě potřebuju chodit do posilovny, chodit do přírody, chodit na obědy s kamarády a ještě u toho meditovat a správně dýchat, tak to jenom vytváří ještě další tlak, další požadavky a další nějaký měřítka, vůči kterým se budu srovnávat a ještě si budu říkat, že teda jsem tak špatná, že ani tu meditaci už nestíhám. No, takže nemá to teďka sloužit k tomu, abyste si řekli, no Ježíš Maria, tak na to bych teda chtěl mít čas, to jsou přesně ty věci, které jako vůbec nemám přece kdy dělat, dejte mi nějaký jiný zázračný návod, tak my vlastně říkáme, nejdřív je potřeba někde fakt reálně ubrat, pak nám vznikne prostor, vytváříme si my ten prostor pro to, abychom tam dostali tu sebepéči. Přesně tak. Jestli je jedna taková strategie, která je možná trošičku náročnější než to dýchání, to se skutečně moc ani nemusíme učit, to umíme, máme na něj čas, protože to stačí kolikrát aspoň trošku prodýchat tu situaci, ale jedna, která je možná dlouhodobější, není právě tak akutní, jako to, že když mě teď čeká ten stresor, tak já si vzpomenu na to dýchání a dám si třeba aspoň 5 minut, než se třeba pustím do nějakého jednání nebo do té prezentace, jo, nebo do toho nepříjemného telefonátu, tak věc, která se dá dělat dlouhodobě, je mindfulness, praktikování, bytí tady a teď, bychom řekli asi v češtině. A máme to strašně rádi, zároveň se nám strašně líbí tady ten slide, protože ten úplně perfektně zobrazuje to, co je vlastně ohromná bolístka člověka a věc, která v tom dlouhodobém horizontu extrémní měrou přispívá k tomu syndromu vyhoření a ke zvyšování stresu celkově ze života. A to je to, že my, i když jdeme s pejskem na procházku a vidíme ty krásné stromy a tu přírodu, tak v hlavě máme, co bylo včera, co bude dneska, co bude za týden. Takže ten pejsek má v hlavě ty stromečka, to sluníčko. Jo, ten pes je tady a teď, ten je na té procházce, ten se raduje z toho, že je na tom vzduchu a že se může poběhat v tom lese a očůrat každý strom a má z toho opravdu přímou radost. My si často tuhletu radost vlastně sami pokazíme tím, že buď jsme v minulosti nebo v budoucnosti.
Jo. My jsme relativně málo tady a teď, protože ta přítomnost je to jediný reálný, že minulost už je uběhla a budoucnost ještě nenastala, ale my často dokážeme v hlavě být tak moc v té minulosti nebo budoucnosti a konstruovat si tam ty scénáře, které se ale pro nás potom stávají reální. A je třeba v rámci neuropsychologie dokázáno, že i třeba negativní scénář, který očekáváme, ježiš, já zatej jde, mám tu zkusku a to bylo určitě nepříjemný, tak ta emoce, kterou já si tam představuju, pro ten mozek je skoro stejně silná, jako ta skutečná reálná emoce, jako kdyby ta nepříjemná zkuska už probíhala. Ten mozek to prostě prožívá. Já si tím vlastně sám otravuju to svůj tělo a svůj mysl jo, zbytečně, protože se už jako dopředu čím stresu. Takže jestli něco, co se dá dělat i dlouhodobě a dá se trénovat třeba, když jedu na tu nepříjemnou schůzku, jedu na tu prezentaci, jo, jedu na zkoušku do školy, cokoliv, co je pro mě ten, řekněme, jako ten silný moment, ten stresor, jo, jsem v té tramvaje, v autobuse, v autě nebo jdu, tak namísto toho, abych celou dobu byl v hlavě s tím stresorem a co já budu dělat, když a na co oni se mě budou ptát, zase budu mít všechny poznámky a podobně, tak se dívám na budovy a koukám se, jak krásný baráky tady máme a který má opráskaný štít a který ho má novej a který má jaký okna, jaký jsou chodníky, jaký jsou lidi, jaký auta kolem mě, zde jí zaměřuju tu svůj pozornost na to, co je tady a teď. A to samo o sobě může mít skutečně jako léčivý efekt. Kor, když se mi to povede to dlouhodobě aplikovat a nějakým způsobem to zautomatizuju. Takže zase nechceme, není tady to úvod do mindfulness, spíše tady té technice chceme dát trošku takový promo. Zase, jak už zmiňovala Maruška na YouTube, najdete různý i... spoustu různých videí, které vás tím provedou, jo, jak začít, na co tu pozornost zaměřovat, jo, se každému bude fungovat něco jiného, někdo to potřebuje začít trénovat doma na nějakém objektu, někdo naopak venku v přírodě, jo, určitě najdete spoustu inspirace. Je to spíš o tom si najít ten čas, uvědomit si, že je to něco, co by se mi mohlo hodit a zkusit to zařadit do toho svého každodenního repertoáru. Já ještě doplním velmi rychle. Napadl mě příklad, když jsem sama ještě studovala a chodila jsem na zkoušky, tak co mě pomáhalo zvládnout tu stresovou situaci, právě to souvisí s tou mindfulness, i když jsem tehdy vůbec ten pojem ani neznala, nic jsem si to nedokázala spojit, tak bylo to, že jsem si říkala, tak teď je mým cílem, abych zkrátka projevila jako reakci na ty otázky, které dostanu, to, co v tu chvíli mi přijde na mysl a to, co mi nepřijde na mysl, tak to neprojevím. A to je vlastně celý, o čem pro mě ta zkoušková situace je. Není to o tom, jak mě bude někdo hodnotit. Není to o tom, jestli to bude stačit na to, abych dostala Ačko nebo Dčko. Jo, není to vlastně o tom, jako, co tam někdo si nachystá na otázky. Jediná věc, kterou já mám ve své sféře vlivu, je, že si zkrátka v tu chvíli uvědomím, co mi tam teda ten mozek vyprodukuje a to řeknu. A to, co mi v tu chvíli nevyprodukuje, to neřeknu. Na tom vlastně není co zkazit. To se prostě uděje tak jako tak. A jenom tohleto připomenutí mi pomáhalo ty zkoušky najednou prožívat úplně jinak. Takže dá se to aplikovat i takhle jednoduše, i bez nějakých návodů. Když by to stáhnul na sféru vlivu a sféru zájmu, sféra zájmu je přesně to, jak mě bude hodnotit ten učitel, nebo ten kolega, nebo nadřízený, to je prostě jeho sféra vlivu, ale moje ne, takže to spadá do mý sféry zájmu a to je na něm, a co je na mě, je to, co mu řeknu. A dává mnohem větší smysl se fokusovat na to, co mu já řeknu, jak já jako, odpovím přesně to, co se mi z té hlavy prostě dostane ven, to je to, co já mám v té své sféře vlivu, ale to, jak už mě bude hodnotit to okolí, to už ve své sféře vlivu nikdy nemám. A proto vlastně v nějakém úhlu pohledu nemá ani takový smysl se tím stresovat. Byť se to jednoduše řekne, a důležitě se to udělá, to si zase řekněme na rovinu. A ty jsi zmiňovala, když jsme probírali ty strategie zaměření na ty emoce, že oni vlastně sami o sobě nestačí. Že když se na ně nevytvořím ten prostor, tak mě naopak můžou ještě víc stresovat, že vlastně nemám ani ten čas na tu meditaci sakra a to jsem si dal cíl, že budu 4x týdně meditovat. A už jsem zase ani jednou nemeditoval a je sobota. Takže jak se vlastně teda vytvořit ten čas? Jak se na to vytvořit ten prostor? To je velmi zapeklitá otázka, protože kolikrát vychází z pozice, že už teď mám plno,
už teď vlastně mám ten kalendář, ten harmonogram nabitej. A teď jako, co teda já chudák mám dělat, když tady teď mi někdo říká, že bych měl dělat ještě něco navíc. Jo, a to je naprosto vlastně jako legitimní reakce. A zase my zkrátka nevyhneme se tomu, že potřebujeme někde ubrat. To je realita, prostě když pojedu na výlet do hor a budu si sebou chtít vzít baťoch o celkový určitý hmotnosti, tak zkrátka taky potřebuju volit teda, jaký položky ještě tam narvu do toho baťohu a co už zůstane doma. A když najednou si to rozmyslím, budu už v tom svém maximu a řeknu si, ale nezbytně nutně potřebuju si vzít ještě boty do vody, tak fajn, můžu si vzít boty do vody, ale potom hod budu stát před rozhodnutím, jakou jinou věc z toho baťohu vyndat, pokud se mám držet toho limitu. A čas a energie jsou limitované záležitosti, i když my máme tendenci k tomu přistupovat, jako kdyby ty limity se nás nějak neměly týkat. Takže zase funguje to úplně stejně, pokud už hod je toho moc, zažívám to zahlcení, zažívám to přetížení, nedaří se mi cítit se v tom dobře, uvolněně, přiměřeně na to, abych podávala výkon, tak není nic špatného na tom si zkrátka říct, že nějaká činnost půjde z kola ven. Je to samozřejmě otázka nějaký prioritizace, můžu o tom přemýšlet v dlouhodobém horizontu. Jo, když si představím sama sebe za x let, jaký bude rozdíl v tom, jestli jsem tady té činnosti věnovala tu pozornost a ten čas, nebo nevěnovala, nebo třeba věnovala menší, versus když si tam potom myšlenkově doplním nějakou tu alternativu. Jo, můžu najednou třeba i dospět k tomu, že pro mě teďka bude prospěšnější si třeba snížit úvazek. Třeba už nebudu pracovat na plný úvazek a v reálu na 150%, ale třeba to bude na 80%. Zase se dostáváme zpátky k tomu, že potřebuju vůbec přijmout za svý to, že ta moje hodnota není definovaná jenom tím výkonem, konkrétně třeba v práci. A najednou mi vznikne prostor, který já můžu vyplnit těma aktivitama, které mě dodávají tu sílu, které mě dočerpávají, dosycujou, kde mám ty zdroje. A třeba zjistím, že mám na těch 0,8 mnohem víc chuti, radosti a energie, než jsem měla v té době, kdy jsem byla přetížená, protože najednou už mi vzniknul ten prostor i pro to dočerpávání. No, ale určitě, jako když tohleto neudělám ten škrt, tak neexistuje žádná zázračná metoda, která jako zabrání tomu, že vyhořím i přesto, že se dlouhodobě přetěžuju. Takže my máme možnost se taky přestat vystavovat té situaci do nějaké míry. Máme možnost něco vyškrtnout, máme možnost změnit prostředí, omezit kontakt s tím, co nás vyčerpává, deptá, frustruje, trápí. Není to žádná povinnost muset všechno vydržet, muset všechno zvládnout, muset všem být vstříc. A nebo taky můžeme hod akceptovat, že ta situace už taková je. Můžu si říct, chci teďka na sebe nechat působit všechny ty nároky, ale nebudu od toho odvozovat dál tu svoji hodnotu, takže hod akceptuju, že když jsem se dostala do situace, kde těch nároků je přes míru, no tak některý třeba nebudou zvládnutý perfektně, dokonale, nějaký kvalitě podle nějakého měřítka, který bych bývala ráda uplatnila. Ale zase je to otázka volby těch priorit. Je pro mě důležitější zvládat toho hodně, třeba v menší kvalitě, nebo si to teda proškrtám a na to budu mít ten fokus. Ale bylo by vlastně nesmyslný od sebe požadovat, abych ve všech oblastech byla stoprocentní a přitom vlastně si nedopřávala ten čas na tu regeneraci a ještě se jakoby divit, že teda to nějak nejde a že to okolí je nějaký špatný a zlý, že mi nedopřává ten relax. To je možná do nějaký míry možná špatně stravitelná zpráva, dovedu si to představit, kdy si fakt musíme uvědomit v taky jako nahotě to, že pokud v rámci toho našeho jako každodenního sebeřízení, řekněme na úrovni nějakého time managementu, neuděláme změny v tom obsahu, ne v tom time managementu jako takovým. No, to není řešení, že si koupíme učebnici time managementu 4., 5., 6., 7. generace, nebo já nevím už, jaká je, a vlastně si naučíme si trošku jinak přeskládat ten den a trošku jinak si naplnit kalendář. Ale skutečně ten nápor, jo, ten
to, co přijímáme, to, na co říkáme to ano, udělám to, ano, udělám to do tehdy, ano, udělám to v takové kvalitě. My vlastně na spoustu věcí, které do toho svého života pouštíme, ty stresorů, tak my na ně vlastně vědomě říkáme ano. Ano, já je udělám, ano, já se tomu vystavím, ano, já ten stresor podstoupím a ano, já ti to splním, to, co ty potřebuješ teď, třeba i na úkor toho, co teď potřebuju já. A bez toho, aby jsme tady v tom udělali změnu, se s velkou pravděpodobností nestane nic na té cestě tomu stresu a tomu někde pádu do té červené zóny v dlouhodobém horizontu. Jakkoliv to teď může znít z našich úst strašidelně nebo tvrdě, když říkáme ano, je potřeba ta změna. Určitě to nestačí jenom prodýchat tu situaci, určitě nestačí být jenom tady a teď, nestačí si párkrát do týdne zrelaxovat, zacvičit, zaběhat, i když to uděláme tím relaxačním způsobem jenom pro tu aktivitu jako takovou, ne pro výkon, ne pro to, aby jsme byli cool na Instagramu, že meditujeme, ale fakt to děláme pro sebe, což je super, je to dobře, že to děláme. Nicméně to je furt jenom, troufnu si říct, možná i menší polovina úspěchu. Ta větší polovina úspěchu je v regulaci toho, co vlastně si do toho života pouštíme, aby nám to tam udělalo potenciálně nějakou neplechu. A je to i nejenom o tom skutečně jako nějaký úkoly třeba kýveme, ale i to, jakou tu míru, to očekávání pak internalizujeme, jo, co se na sebe necháváme dopadnout, jo, co přejímáme od toho okolí a jakým způsobem se třeba dokážeme, nedokážeme vymezit, něco odmítnout, vůči něčemu se postavit. To jsou často věci, které vyžadují silné vystoupení z komfortní zóny. Často je nemáme úplně natrénovaný, nedělají se nám dobře a tudíž máme tendenci je třeba neudělat a radši upozadit sebe, než aby jsme třeba museli, nedej bože, kamarádovi říct, hele ne, a teď ten víkend fakt ne. Ne, neudělám to, nevyhovím ti, nebude tentokrát po tvým. To můžou být věci, které jsou pro nás velice náročné. My si k tomu za chvilku dostaneme. Pojďme si totiž ukázat takový jednoduchý příklad, který je skutečně a doslova z praxe. Představte si, že jste v práci, je pátek, už je relativně pohodička, máte vlastně jako tu svou agendu hotovou, připravovali jste s kolegou podklady pro management, jo, představte si, jste třeba uzavírali nějaký velký projekt a potřebovali jste ukázat všechny benefity a co to pozitivně ovlivnilo a jaký to má čísla, kolik lidí to použilo, jako aplikace nebo něco, jo, cokoliv si domyslete, nějaký jako realistický scénář pozadí. No a teď je ten pátek odpo a najednou ten kolega, se kterým jste to dělali, tak on za váma přichází a říká, hele, já jsem na tím docela dost přemýšlel, a já bych fakt chtěl, jo, tu prezešku, co jsme spolu udělali, ještě fakt jako pořádně vyťukat, jo, chtěl bych, aby to fakt prostě zvonilo. A tak jsem si říkal, že já teď jako sednu a přes víkend bych udělal úplně nový design, jo, mám to namyšlený, aby se mi to líbilo, aby to fakt byla pecka. A o to bych vlastně nepotřeboval nic moc, jenom jako hele, všechny ty grafy a tabulky a diagramy a všechny vlastně tady tu infografiku, kterou jsme proto společně udělali, takže by si vzal a předělal bys to vlastně do těch barev a do té grafiky, co já teď jako namyslím, jo, takže vlastně ještě musím než neděli na 3-4 hodinky, tak to máme hotový a v pondělí to posíláme a bude to opravdu jako betelný, bude to opravdu pecka. A situace, která pravděpodobně se vám už stala někde, ať už jako v rámci sportu, v rámci školy, v rámci práce, jo, kdy najednou za váma někdo přišel a vlastně vám takhle naložil něco, s čím jste nepočítali a něco, co možná ani nebylo z vaší hlavy a teď vás to stálo ty hodiny a hodiny třeba nějaký práce navíc. A my se ptáme, co s tím? No, teď zase zkuste se nad tím zamyslet, jestli možná po tom všem, co jsme si řekli, tak už teď vlastně by se ve vás jako možná jako vrojilo trošku nějaká taková tendence to odmítnout, jo, což by možná bylo jedině dobře. A možná, že stále tam automaticky, no jasně, no, tak to udělám, prostě musí to být. Jo. Zkuste se teď upřímně odpovědět, jo, do jaký míry byste třeba cítili nějakou jako implicitní tendenci vyhovět a kývnout na to, udělat to, jo, říct jasně, udělám a teď třeba i upozadit nějaký své nedělní plány, ať už to byly opravdu jako konkrétní plány, typu chci jít na víkend pryč, jo, nebo třeba chci si jenom odpočinout a být jako v posteli s knížkou, jo, to je vlastně úplně jedno, to je úplně stejná potřeba. No a do toho tady přichází vlastně potřeba kolegy, jo, která se vás nějakým způsobem dotýká. Jak by bylo třeba pro vás jednoduchý odmítnout? Uměli byste to sformulovat, to odmítnutí? Uměli byste mu konstruktivním způsobem říct?
Jak ne? A nebo by to bylo, to si snad ze mě děláš srandu. Jsi zbláznil, ne? Šli bychom třeba do útoku, což by možná už zase mohlo být taky indicie toho, jestli máme ty svoje emoce pod kontrolou, jestli nějaká frustrace a nějaká ta vznětlivost, jako jsme si to ukazovali na těch červených dlaždicích, jestli tam vlastně už není přítomná. Třeba by nás to natolik už rozhodilo, že jsme to ani nezvládli Co v si to klidu. dovoluje mě zase otravovat? Kdy obtěžuje Heidlerem. s nějakým designem. Jako bych už takhle toho neměla dost. Přesně, jako neví, že jde o obsah, ty ne o formu, jako. To je děs. Jo, zase klidně dejte si klidně čas a chvilku se nad tím zamyslete. A zase my tady nejsme teď do toho, abychom vám řekli, jaká je správná forma reakce, jestli na to kejnout nebo nekejnout. Troufneme se ale říct jednu věc, a to je, že správně je se rozhodnout v souladu se svýma potřebama. Špatně je typicky rozhodnout se v protikladu těm našim potřebám. A teď neznamená, že nikdy vědomě nemůžeme sami sebe upozadit a cíleně si říct, jo, tentokrát se, sice je to proti mý potřebě, je to proti mýmu plánu, ale jsem ochoten za nějakých třeba okolností na to kývnout a sám se proti tomu dobrovolně rozhoduju. Je to furt lepší, než mít pocit, že mě ty okolnosti do toho natlačily a zase jsem jako nemohl relaxovat. A máme tady pro vás i jednoduchý návod, protože vnímáme, že často jeden z faktorů, který právě přispívá tomu kumulování, řekněme, těch frustrací a toho odkládání těch našich vlastních zájmů a potřeb, je právě neschopnost říkat to asertivní ne. Buď to jdeme rovnou do nějakého konfliktního ne, což ale stresu taky úplně jako nenapomáhá. No, když se s tím kamarádem nebo kolegou rovnou pohádáme, tak nelze úplně říct, že jsme to zvládli dobře, že jsme si pomohli v dlouhodobém horizontu nějakému našemu emocionálnímu prožívání a tím pádem i třeba prevenci syndromu vyhoření. A nebo na to jako v rámci zachování dobrých vztahů kejvneme, no a pak jsme naštvaní, děláme to znechuceně. Sice to uděláme, možná to vlastně dopadne dobře, ta prezentace bude vypadat perfektně, ale za nějakou cenu. A tu cenu platíme my. A čím víc jí platíme, čím dlouhodobě a opakovaně jí platíme, tak se to někde musí projevit zákonitě. Není možné, aby se to neprojevilo. Takže je to vlastně jedna z posledních věcí, kterou tady pro vás máme v rámci opravdu skutečně takový technik, který my považujeme za důležitý, a to je, řekněme, psychologická technika asertivního odmítání. Jde to tady v tom sledu těch 5 bodů, který před sebou vidíte. Není to, prosím vás, úplně nutně tak, že byste vždycky museli úplně přesně tady těch 5 bodů takhle říct, tady v té návaznosti. Nicméně, pokud je to téma pro vás potenciálně nový nebo náročný, může být fajn to fakt i natrénovat. Ale potrhnu slovíčko natrénovat. Často nám to nejde úplně automaticky. Neumíme to. Není opravdu ostuda si klidně sednout a proti zrcadlu nebo na kameru, na mobil, si to nahrát a zkusit si fakt to sformulovat, nahlas to říct, nějaký asertivní odmítnutí požadavku, nějakého hypotetického. Protože pak se může stát, že když přijde na to lámání chleba, tak po ruce tu vhodnou formulaci mít nebudeme. Nepůjde nám to automaticky. No, není to úplně jednoduchý. No. A než dám slovo Marušce, aby nám řekla, co ona tam v těch 5 bodech považuje za důležitý, tak za sebe chci říct, že mně fakt přijde extrémně důležitý ten bod číslo 2, kde buď musím říct to jednoznačný ne a chci, aby zaznělo. No. Je to skutečně součástí toho asertivního odmítnutí požadavku, je nahlas říct to ne. Ne, neudělám. Ne, v tomhle tom ti nevyhovím. Ne, tady to je řešení, se kterým já se stále nestotožňuji. Jo, je tam to jednoznačné ne. Nebo případně, pokud existuje nějaká podmínka, tak můžu jít do té techniky ano, pokud. Dovedu si to představit za předpokladu, že splníme A, B a C. Je to asi taková varianta toho odmítnutí takovým, jako, řekněme, docela jako pozitivním až jako konstruktivním způsobem. Takže to je určitě věc, buď to ne, je pro nás někdy těžký ho vyslovit a dovedeme si představit, že existuje nějaká cesta, kdy ano, tak potom to je za mě jedna z nejdůležitějších věcí, který vnímám na tom asertivním odmítnutí, protože často mi to jednoznačně neřekneme.
Čímž akorát vyzveme tu druhou stranu k tomu, aby nás přesvědčovala, vyjednávala, hledala, co by kdyby. A když já pro tebe udělám to, tak ty uděláš tamto. Jo, já namísto toho ne, nechci, řeknu, ty víš, já úplně nemůžu, dneska se to nehodí. A ta strana to najednou vnímá jako výzvu k tomu, no tak pojďme diskutovat o tom, jako, co můžeme udělat pro to, aby se to hodilo. Co můžu udělat já, tak jako, jo, ty říkáš, že musí být doma s manželkou, tak mi na ní dej telefon a jí zavolám, a jí to vysvětlím, jak je to důležité, aby si s náma byl v hospodě. A najednou se dostávám do úplně jiného vyjednávání a možná někam, kam jsem vůbec nechtěl, než abych jednoduše řekl, ne, dneska nepůjdu. Jo, dneska nechci. A Rožko, doplň za tebe, co ti připadá na tom flow důležitý, jakých chyb se vyvarovat a na co naopak skutečně nezapomenout. Já vypíchnu, že úplně na začátku, to se nám zase kolikrát brání se vymezit nebo pojmenovat ty svoje potřeby, které jsou v tu chvíli v rozporu s tím požadavkem, očekáváním druhé strany, tak je už zase náš vnitřní pocit viny, no, že vlastně na sebe klademe ten nárok, jakože vyhovět je nějakým způsobem lepší, hodnotnější, správnější, než nevyhovět. No, to už samo o sobě je zase nějaký přesvědčení, který si neseme, vlastně říct ano, je jako v pořádku a říct ne, že toto přece, ale to není slušný. A teď nás to kolikrát vede právě tady ten pocit viny i třeba k vymýšlení různých obhajob a vysvětlení. Jo. To je pak ten bod 3. My můžeme se svobodně rozhodnout, že chceme tomu druhému dát nahlídnout do těch našich karet. Můžeme mu vysvětlit ten svůj důvod, když nám tom záleží, to třeba v rámci nějakého dlouhodobého vztahu. Důležitý je vědět, že nemusíme. No, že to není jako o tom, že já teď musím druhýmu říct 5 solidních argumentů, který pro něj budou mít dostatečnou váhu, abych si teda ospravedlnila to, že ten požadavek odmítám. O tom to vůbec není. Ono bohatě stačí, když já sama vnitřně jsem v souladu, já sama vím, že něco nechci. A nemusím ani pro sebe dokonce mít sformulovaných 10 důvodů, proč ne. Bohatě stačí, že zkrátka teďka to vyhodnocuju jako ne. Věřím tomu svýmu úsudku, zase je to o tom kontaktu s tou svojí potřebou, s tím respektem. Já zkrátka teďka už cítím, že nemám energii na to, abych něco dělala, nebo abych to dělala s radostí, nebo v nějaký kvalitě. Nechci zkrátka tomu ten čas věnovat, to stačí. A i kdyby ten můj alternativní program byl, že budu sedět doma a koukat do zdi, tak je to naprosto legitimní důvod, který já nemusím nějak obhajovat, ani se nemusím vymýšlet něco, abych to zakryla. Můžu prostě jenom říct, že chci dát přednost jinému programu. A často tady dávám takový příklad, který mě napadá a na který mi to myslím hezky vidět. Jo. Můžeme přesně mít ten plán, že v neděli budeme fakt jenom s knížkou ležet v posteli. To je náš jako plán a cíl. A teď nám zavolá nejlepší kamarád nebo kamarádka, že se zrovna rozešla prostě s přítelem a že to s náma strašně moc potřebuje probrat a ať jdeme na skleničku, jo, že je prostě úplně v prdeli a je potřeba prostě, aby jsme jí dali ten čas. A teď zase otázka nezní, jestli ten čas dáte nebo nedáte. To je úplně vedlejší otázka. A ta zásadní otázka je, vnímáme tu potřebu té kamarádky jako vyšší než tu naší? A já mám zkušenost, že ve většině případů úplně automaticky ano. Jako kdyby potřeba, rozešla jsem se na potřebu se vypovídat versus moje potřeba, já jsem jenom chtěl ležet v posteli. Aha, no tak to vůbec, to neobstojí. Ta moje potřeba neobstojí vůči té potřebě, která vůči mě teď byla vznesená. Ale v reálu to tak není. Ty potřeby jsou úplně stejně objektivní, jsou stejně naléhavý, jsou stejně valentní, jsou stejně racionální. Není tam žádnej jako objektivní faktor, který by tu jednu potřebu jako nadřazovalo. Jo? Je to jenom na náš mindset, naše nastavení mysli. A ty znovu zdůrazňuji, neznamená to o tom, že se nemůžeme zcela volně a dobrovolně rozhodnout, že tentokrát svou potřebu upozadíme a půjdeme a třeba za nějakých podmínek typu hele, půjdeme, ale maximálně do 8 hodin, jo? Nebudu s tebou sedět do půlnoci a můžeme se rozhodnout tu potřebu toho našeho kamaráda naplnit a tu svůj upozadit můžeme. Udělat to aspoň po zralý úvaze a nějakému volnému rozhodnutí, ne automaticky. A to je jedna z věcí, kterou bychom chtěli, abyste si z toho dneška odnesli. Nedělat tady ty věci na toho autopilota. Skutečně podrobit je nějakému jako racionálnímu zhodnocení, zapojit tam tu vůli,
nebrat to, že jsem teď vystaven jenom těm podmínkám a já teda v těch podmínkách plavu a oni se mnou házejí jako vlny ze strany na stranu, ale já jsem ten, který to řídí, já tam mám to kormidlo. Jo, a já můžu zatočit prostě doprava nebo doleva. A i se může stát, že na mě všichni budou křičet doprava, doleva, já se nakonec rozhodnu jít doleva a je to OK, anebo obráceně. Jo, prostě rozhodnu se jít s tím proudem a na chvilku se tomu třeba podvolit, protože to třeba vyhodnotím, že byť je to proti nějaký aktuální potřebě, tak ale v tom vidím nějakou další přidanou hodnotu. A už jenom to, že to v tom vidím, čisto racionálně popíšu, že se volně rozhodnu, třeba i nevyhovět sobě, ale vyhovět druhým, tak to už samozřejmě na úrovni emocí a zvládání těch situací má úplně jiný náboj, než když jsem vlečen těmi událostmi a je mi v tom vlastně nepříjemně. Takže i proto jsme chtěli takhle na ten závěr vám nabídnout asi trošku možná i takový teaser do už jako tématu psychologie komunikace a maličko vybočit nad to téma syndrom vyhoření. A přijde nám, že to je tak moc důležitý právě v rámci prevence toho přehlcení, té kontinuální zátěže, kterou na sebe dáváme a který se vystavujeme, protože my to kormidlo máme, my držíme ty opratě v té ruce a jenom někdy zapomeneme na to, že fakt můžeme kormidlovat, že máme i ty nástroje k tomu, aby jsme si ten život a tu nálož toho, co se nám děje, přizpůsobovali. To chceme, aby zaznělo na konci. Takže za nás dva, my vám děkujeme za pozornost. Jestli jste to doposlouchali až doteď, tak je to super. A jsme moc rádi, že jste tady s náma byli. Věříme, že to pro vás bylo užitečné. To je ještě důležitá zpráva. Na závěr je, že když už cítíte, pokud jste si například během toho našeho dnešního povídání pověděli, že ty vlastně, mě se to téma asi docela týká, měl jsem tam 14 položek a já jsem si na 5 odpověděl, že vlastně jo, jako už to cítím, už to téma je pro mě opravdu aktuální. Nemusíte být na to sami. Takže rozhodně je to první možná krok, který můžete udělat potom, co sami sebe podrobíte nějakému racionálnímu a upřímnému zhodnocení toho stavu a té situace, tak třeba se i obrátit někde o konzultaci, o pomoc. Máte ty nástroje, máte tu možnost, kariérní centrum vám je nabízí. Takže to chceme vás pozbudit v tom. Určitě jedna z velkých cest, jak se vlastně dlouhodobě vyvarovávat syndromu vyhoření, je taky to a to nebejt sám. Takže v tom vás chceme podpořit. Tak jo, za nás je to všechno. Děkujeme kariérnímu centru ČVUT za to, že tady to zajímavý téma vám přineslo a že my jsme si mohli spolu s Maruškou povídat a jste se nás mohli poslechnout. Děkuju, Maruško, tobě, že jste se mnou to téma takhle probrala a popovídali jsme si o něm. Věřím, že padlo dost zajímavých věcí. Je něco, co ty považuješ za úplně nejzásadnější a chtěla by si ještě to teď potrhnout na závěr, aby to fakt zaznělo ještě jednou a s tím jsme se mohli rozloučit? No tak já jenom zdůrazním to, co bylo teďka ke konci, že na to, abychom mohli různým aspektům života říkat ano, tak nevyhnutelnou součástí toho je říkat i to ne. A pojďme s tím klidně experimentovat třeba na nějakých malých věcech, kde se nebojíme, že by to hnedka vedlo k nějakému zhroucení celého našeho života, na nějakých drobnostech, kde si to můžeme opravdu zažít, natrénovat i sami vnitřně, jo, vlastně to ne, připustit, jakože to je legitimní varianta. A pak můžeme postupně začít ukrajovat z té nálože i třeba v těch větších záležitostech, pokud by to pro někoho bylo až příliš, jo, teď si neumím představit, že bych nějakou oblast úplně odříznul, protože jsem na to měl právě nabalenou tu svou identitu, tak dá se to trénovat i po malých částech. Zároveň pořád platí, že je to ta naše jediná vlastně odpovědnost, co k sobě připustíme a co naopak necháme stranou. Takže z mýho pohledu stojí za toto trénovat, vracet se do té sféry vlivu a opravdu neustrnout v té pozici, že ono se mi to děje. Mějte se to do kamene. Tak jo, přátelé, mějte se hezky,
Doufám, že vás to s náma bavilo a my se budeme těšit zase u nějakého dalšího videa s váma. Na viděnou a naslyšenou. Mějte se hezky. Ahoj, ať se daří.